Já budu křičet, abyste mě slyšeli všichni. Já vás tady srdečně všechny vítám. A koho tady vlastně vítám, už vlastně dá se říct po roce, protože máme, teď budeme mít výročí, rok otevření Centrum rostlinné stravy Slunce. Takže po roce tady vítám Pierra Laše a jeho vydavatele jeho knih, pana Buchtu. A já tímto předám jim obou slovo, takže jo, nechám to na vás. Dobrý den. Já nejdřív, než bychom se pustili do toho tématu, kvůli kterému jsme se tady sešli, tak bych nechal na chvíli prostor Milanovi, protože on přivez nějaký knížky. Je to takový pošetilej tvor, který vydává moje knihy a ono to vypadá na první pohled, ono, zpětně to je vždycky taková legrace, že jo? Já se pamatuju, že nám, když jsme začínali hrát 4 dohody, tak vlastně hodně lidí nám říkalo, jak to chcete hrát, jako, co tam chcete hrát, jak to chcete dělat. Jako. Pak vyšla recenze, první, která vyšla, to není divadlo, to není divadelní představení. No. A potom najednou se ukázalo, že na to chodí lidi. A ty stejný lidi, kteří nám říkali, že se to nedá hrát, tak když jsme potom potkali třeba po roce nebo po dvou, tak říkali, vynikající komerční tah. No a právě já jsem s těma svýma knihama taky navštívil několik vydavatelů, kteří se jako živí tím, že vydávají knihy a celkem všichni mě poslali do háje některým ani nereprodukovatelným způsobem. A nejlíp se mi líbilo, jak to vyřešil Bob Němec z nakladatelství Pragma, s kterým se potkáváme právě, že on vydal i ty 4 dohody, takže často se setkáváme a řešíme některé věci pracovní. A já jsem, on byl jednou takový dobře rozpoložený a já mu říkám, ty Bobe, nechtěl by si vydat, já jsem napsal takový román, myslím si, že má takový duchovní podtext a ty vydáváš tu duchovní literaturu. Nechtěl bys mi to vydat? A on se tak jako zasmušil a říkal, zůstaň mi raději, přáteli. Takže mě potěšil Milan, když jsem mu říkal, ačkoliv nikdy žádnýho vydavatele nedělal. Pak jsem si říkal, musím se obrátit na někoho, kdo nedělá vydavatele. Protože bude to možná podobný jako s těma 4 dohodama. A Milan se nějak podíval do toho mýho románu a přišel a říkal, hele, to je bezvadný. Já to vůbec nechápu, já tomu vůbec nerozumím. To se musí vydat. Z toho jsem pochopil právě, že není vydavatel. Protože z těch argumentů jiného typu jsem slyšel mnoho. A tady ten jediný se mi zdál skvělý. Prostě to, jako, jak říkal někdy ve 4. století Tertulianus, Ježíš se narodil proto, aby nás spasil, přišel na svět neposkvrněn, narodil se z Panny, jeho matka byla Panna. To je jisté, protože to je nemožné. Zdálo se mi, že Milan použil úplně stejný argument. Vůbec to nechápu, to se musí vydat. Takže on vám k tomu něco řekne, protože určitě to bude lepší, než kdybych o svých knihách hovořil já, protože já bych pravděpodobně se pokoušel co nejvíc jaksi snížit jejich hodnotu, kterou stejně tak už nemají. Takže možná bude lepší, když se k tomu vyjádří nějak Milan. Dobrý podvečer. Já tady mám takovou, řekl bych, trošku nevděčnou roli, protože mám mluvit o knížkách a trochu si připadám, jak v té pohádce Sůl nad zlato, jo? Protože ten Verich se taky hrozně vytočil, protože říká jako sůl, víc soli je všude dost, všude, takže ty už mě máš dost. A když já přijdu do knihkupectví, tak to jsou záplavy, takže to byl jeden z důvodů, proč jsme se zatím rozhodli knihkupectví takový plošný, nenavštěvovat a vlastně dáváme to akorát do knihkupectví, který si o to vyloženě řeknou. Až mi dokonce jeden chlapík říkal, to je výborný, tak mně sem jezdí díleři, pořád mě něco cpou a vy jste jediný, který o to prosím, aby to dovezli. To úplně vlastně na ruby. A já jsem si říkal, jasně, on ten svět, jak je na ruby, tak vlastně my to taky děláme jakoby na ruby, ale přitom to děláme vlastně jenom podle toho, jak to
jak to cítí Mepěr, je zbytečně skromný, ale na druhou stranu já, kdybych to napsal takhle, jak to je napsaný, tak bych taky nedokázal říct, že to je dobrý asi, protože čím víc vlastně, já si myslím, že čím víc člověk vlastně ztrácí ty iluze o tom světě a začíná ho vidět fakt v té realistice, v té trošku realističtější podobě. Mně se hrozně změnila mluva za tu dobu, co znám Pierre, protože bych řekl, tohle to je jako mnohem realistický, a už říkám trošku, jo, on je hrozně opatrný, on když sleví za rok, tak sleví o milimetr, aby to bylo poctivý, radši milimetr poctivě, než centimetr urychleně. A takhle píše vlastně ty knihy, a teď já mám za úkol vám vlastně říct něco o těch knihách, no úkol, já to dělám hrozně rád, ale začínám se taky, někdy si říkám, předstoupím a řeknu něco o knihách a začnu vám cpát něco, čeho je všude dost. Myslím si, že těch knih právě, když chodím po knihkupectví, který za něco stojí, zase tolik není. Dokonce jsem slyšel mluvit Vivega teďka, který říkal, je katastrofální doba, neprodávají se téměř knížky, jakoby pro toho jednoho autora, protože on říká, přibylo strašně moc autorů, je strašně moc titulů. Mně dokonce říkala paní, že se vydává běžných knih přes 40 000 titulů ročně. To vůbec nechápu, nevím, co do toho zahrnuli jízdní řády. A ona říká, no, je to inflace obrovská, nicméně pořád si myslím, že, jo, a ten Vývek, proč to říkám, on řekl, ale dětské knížky s dobrou tematikou jdou na dračku. Lidi hledají aspoň pro ty děti a když najdou, tak si to řeknou a ty knížky pak jedou. Jo, takže když je tam nějaký obsah. No a u toho Pierra vlastně je mi sympatický, že čím víc lidi čtou ty knížky, tak v podstatě si o ně víc a víc píšou a pořád je posíláme. Jsme hrozně rádi, posíláme je vlastně do zahraničí. Je to neuvěřitelné, jak lidi žijou dlouho v zahraničí a říkají, to bylo po dlouhé době takové občerstvení, zase cítit nějakého Čecha. A to si myslím teda, že cítit Čecha je... Zážitek. To je vždycky dobrý. Já vám dneska řeknu, proč si ty knihy nekupovat. Kdo ty knihy vlastně... Třeba takový Indián, ten vyšel už dřív, je to taková malá knížečka, vydal to Triton, to byl nějaký, je to Pierův kamarád a je to taková... Kdo má rád ty malé knížečky, tak prosím, může být. Moje děti doma milujou, čím menší knížka, tím lepší a nejmenší knížku, kterou máme, kterou nedají z ruky, je rusko-japonský slovník kapesný, malinký, a ten milujou. A včera pán na přednášce mi říká, ten Indián, to já ho mám jako jedinýho, já nemám moc peněz, víte, ale Indián se mnou otřás. Mně se rozsvítilo v mnoha věcech a já jsem mu říkal, no a teď to, co řešíte, tak jak to chcete řešit? A on říká, já si znovu přečtu toho Indiána. A šel z přednášky domů, tak jsem si říkal, to je ideální tohle to řešení. No, Indiána by si neměl kupovat nikdo, kdo se nechce dozvědět nic o archetypu Indiána, o symbolech, o tom, co to vlastně znamená Indián. Pokud chcete dál žít v bludu, že Indián je někdo nahej, kdo někde běhá, spí v lese a nic nepotřebuje, tak to nečtěte. Vůbec to nečtěte, protože o tom to vůbec není. Takže Indiána nebrat, je to prostě pouhá zpráva o archetypu. Pierre prostě něco napsal a většinu lidí si myslím, že by to nemělo vlastně zajímat. Vezmu druhou takovou knihu. Vždycky se lidi ptají, dobře, tuhletu jsme právě začali vydávat, sice první byl Ignor, ale k tomu se vrátím. Ta cesta je tenká, je to krásně psaná novela, svižně, čerstvě, takže když se lidi ptají, víte, já toho moc nenačtu, ale trošku jsem si tak říkala, že bych se teda do něčeho pustila, do čeho bych teda jako měla, a já vždycky řeknu, začněte tou cestou, a lidi řeknou, no a myslíte, že to jako nepůjde, jako, nebo půjde to a tak. A já jsem říkal, no tak čte to moje dcera, 13-letá, říkala, že se jí to líbilo. A to je většinou zlomí, že když teda to přečte 13-letá, tak ona by měla taky. No nicméně, je to vlastně tak svižný čtení, že opravdu, kdo nechce číst tu knihu v jednom kuse, nebo kdo nechce zažít něco takového,
jakože vás něco fakt spoutá a vrhne vás to do takového seriálu vlastně. Ono totiž toto je seriál takový ten, kdy jeden díl je takový ten, že vás uvede do děje, nasedne se do vlaku, začne se povídat a ten chlapík je čím dál poutavější. A když už to je vlastně jako takový, že tak je ten střih v tom seriálu. Tady máte výhodu, že máte další kapitolu a jedete dál, že jo. No a většina lidí, nebo většina, to je zase takový, hodně lidí mě říká, ano, máte pravdu, už po čase, jak se to tradovalo na YouTube, tak mi říkali, já jsem to tam viděl, tak jsem si to koupil a fakt jsem to přečet jedním dechem. Takže kdo nemá čas 6 až 8 hodin, nekupovat. Žlutou nekupovat. Je hrozně rychlá, je to takový fofr. A druhá věc, stane se v tom těle něco často, co se moc u knížek neděje. Hlavně u takových těch lesklých s těma přebalama nádhernýma. Ty já nesnáším, to se ztrácí, trhá prostě a ta knížka potom je hnusná bez toho. Tadle je vodotěsná. To vždycky. Do té vany, no. Smůla je, že dneska jsem nebyl ve vaně, tak proto já mluvím tak úplně naopak právě. Takže nekupovat, když nemáte tu chuť se tím nechat uníst. Protože ještě jedna věc tam chci říct, je to křídový papír, hladoučkej, barevnej, zvětšili jsme tam písmo právě proto, aby se to snadno četlo. A ono je to opravdu potom znát, že to prostě se to jenom tak sype nádherně. Je to zážitek, stejně jsme jich přivezli jenom 10, takže jich moc lidí, kdyby náhodou, tak radši ne, spíš ne. Den svatého ignora, jestliže jsem varoval před tou žlutou, tak před ignorem varuju vždycky. I když včera jsem se prořekl, že po té, co jsem dvakrát přečet ignora a čtu ho po třetí, tak jsem tam uviděl věci, které mi teď umožňujou takový kouzlo trošku, že já si rozumím skoro každou ženskou, kterou potkám. Takhle je to jednoduchý. Předtím to byla jedna kráva vedle druhé. Jo? A teď to je naopak. To je prostě bacha na Pěra, bacha na tohle toho. Nedávno... Prosím? Výborně. Takže ženský se ženskýma si pak budou... Možná by si třeba fakt mohli i popovídat. Konečně. Já jsem si všiml, že vždycky jedna pije kafe, druhá mluví a pak si to jenom vyměněj. Vůbec nechápu, jak to funguje. Záleží na teplotě kávy. Na teplotě. Teď vůbec nevím, co jsem chtěl říct, ale budu pořád varovat. Ten den svatýho ignora, jakožto román, já jenom k tomu musím podotknout jednu věc. Když ho psal 13 let, ten Pěr, tak on ho totiž takhle. Já si myslím, že to bylo tak, nebudem se ho na to ptát, na ty podrobnosti, ale představuju si to tak, psal to několik let, dejme tomu, dal to dokupy, a pak důležitá informace, to ztratil. Mezitím to nějak si přepisoval, takže to napsal znovu, jenže to napsal moc dlouhý, přečet to po sobě 600 stran nějakých, řekl, to je špatný, tak to přepsal znovu, zase to bylo moc krátký, moc úsporný, už se to skoro nedalo číst, tak jsem to jako pochopil, promiň, jestli to je trochu jinak. No, až to najednou potom vlastně přepsal, možná teprve potom to ztratil po tomhle tom a pak to přepsal, to je jedno, ztrácel, nacházel, nicméně, já si myslím, že to je podobně jako s těma mečema, když se to pořád a pořád a pořád ková, že ono to vyzraje v nějakou úplně jinou slitinu. A ten ignor je šílený v tom, že v podstatě, a proto varuju jo, předtím, ty vedlejší účinky, ty knihy jsou takový, že začnete číst odstavce a místo, aby vás to vtahovalo do děje jako cesta, tak se ozve něco v té hlavě a jo a takhle a teď já jsem to měl, no jo a ta máma jo a tenkrát a tohle. Normálně se mi vytahovaly věci a mluvila víc ta hlava než ta kniha, no takže jsem se zase vrátil a takhle to pořád šlo dokola. Vlastně ten vnitřní hlas byl vždycky ono, ale to způsobila ta kniha. Já jsem vždycky komentoval vnitřně tohleto, až se to nedalo číst. Zase jsem se vrátil a ta... Hrozný utrpení. Utrpení, strašný.
No a po roce zhruba, po roce, byl jsem někde v půlce, fakt utrpení, už jsem vlastně zapomínal na ty začátky, jo. Jsem potom byl jednou ve vaně, to si pamatuju, to bylo, a měl jsem volný den, a vlezl jsem si do té vany a říkal jsem si, kousek si přečtu, jenže to už se stalo něco, kdy už jsem si asi zvykl na to, jak je to hustý ten text, jak tam opravdu člověk nemůže kličkovat a musí to buď pojmout, anebo toho zahodit, že jo? Proto vám to říkám, nekupovat. A já jsem to přečet od té půlky dál na jeden zátah. Tam v té vaně je výhoda, že dopouštíte tu teplou vodu pořád. A zanechalo to na mě úplně neuvěřitelný dojem, jako protože myslím si, že právě začnete to brát, tohleto po kapkách a už není cesta zpátky potom. No. Je to léčivý román pro dobře motivovaného čtenáře. Dobře motivovaného, takže nechci tady vidět nemotivovaný lidi potom. Je to román, je to fakt román, začíná totiž zvláštně a já vám nebudu ani napovídat. Už první stránka vás rovnou tak nějak. Další věc je psychologie souhlasu, tudyž my jsme měli vydaný už toho Ignora cestu a on mi říká, tak jestli chceš vidět tu psychologii, tak už mě poslal už takovou téměř ucelenou formu a já jsem to začal číst v tom mailu a říkám si, tak to je fakt silný kafe. A říkal jsem si, tak to si neposkládám 5 a 5 dohromady, protože on tady najednou podává vlastně, tady jmenuje se to Hlubinná studie o bytostném sjednocení. Teď už je mě to trochu jasnější, že jde o to, aby jsme nebyli roztříštěni na padrč, jo, uvnitř, a že se jedná jenom o to naše vnitřní, o to naše já, bych to řekl, aspoň z mýho hlediska. Ale tenkrát jsem to tak neviděl, nicméně, to, co mě vyděsilo na začátku, mě najednou začalo víc a víc zajímat, protože já jsem si potom skákal z kapitoly na kapitolu, to taky nedoporučuju, i když u téhle knihy asi jo, proč ne, protože tam je kapitola, která právě třeba říká něco o přesvědčení, o tom, co je to víra, o tom, co je to blud. Třeba chlapi, kteří často dostávají pohuby v hospodě, tak já jsem jim říkal, přečtěte si aspoň tu kapitolu o tom předsudku a bludu a když trošku ve vás tom něco zůstane, tak se můžete začít normálně bavit místo, abyste byli v té opozici, že jo. No a takže ta knížka si myslím, že je úplně nevhodná už pro kohokoliv, kdo leda, že by někdo chtěl, a to nepředpokládám, trošku něco jako uvnitř něčemu porozumět. Je tam i kapitola o porozumění, a tak dále, a tak dále. Je to taková zvláštní věc. Psychologie souhlasu. To slovo psychologie vlastně, když si odmyslíte, je to kniha o souhlasu, o našem vnitřním souhlasu. A já až žasnu, s čím vším jsem ve svém životě, při čtení téhle knihy, a nejenom téhle, k čemu všemu jsem dal souhlas, k čemu všemu já jsem, jako dokonce čemu jsem nápomocen, jakou všechnu sračku ještě pořád generuju. Mě nedávno právě se mi stalo to, že mě vytočilo to, že musíme hodinu někde zbytečně kvůli debilnímu chlapovi čekat. A tak mě to vytočilo, že jsem z toho onemocněl. Ještě teď se z toho dostávám. A Pěr mi jako říká, to víš, oni ty komplexy vždycky jak vylezou, tak ono. No, a je hned materiál, že jo. Bacha na to, jo. Bacha. Jestli chcete zůstat v klidu tak, jak jste, nic nekupovat. A pak poslední věc, kdyby náhodou někoho napadlo fakt hloupě, jo, úplně, že by si třeba poslech Pěrovou písničku, jo, že by se nechal vtáhnout do toho, je to takový CDčko, který je, když to vydal vlastně kamarád Pěrův, tak ho napadlo, že to dá na recyklovaný papír a na takový, takže on je to takový měkoučký celý takový. A myslím si, že z toho bude časem taková zvláštnost, protože těch CDček bylo jenom pár stovek, už jich fakt máme posledních pár desítek jenom. A je vtipný, že čím méně jich přivezu, tím více lidi chtějí, tak jsem jich dneska přivez jenom 5. Tak schválně, protože já jsem prosil, aby mě je dali a oni říkají ne, přes internet je tam potřeba teďka dávat. A je to totiž muzika, která je, vždycky to říkám, zase varuju před ní.
je zbytečný se pouštět do něčeho, pokud znáte jiný písničky, pokračujte v nich. Vůbec nemá smysl se ponořovat do něčeho takovéhohle. Leda, že byste chtěli zažít zase úplně jiný stav, a to si myslím, že nestojí za to. Leda, že byste fakt jako chtěli, ale to byste fakt, no, nebudu. Protože ta muzika, to není C dur, G dur, F dur, jo? On si to tam mydlí, jak ho to napadne. V tom je to kouzlo. Ono si tam něco jako běží, teď on to něčím jako naruší, pak to zase něčím napravuje, pod tím pak zjistíte, že běží krásně nahraná basa, která to nese jak potůček. To si všechno všímám, ale třeba po roce, dvou, tři, třech poslouchání. Takže mě to napřed, ta hudba, musím říct, a to upozorňuji především, jestli to chcete poslechnout jenom jednou, vůbec to nekupujte, protože se vám to nebude líbit. A kdyby náhodou jste to pak poslechli víckrát, tak třeba pak to bude zkousnutelný. No a nebo pak se vám to dokonce může začít líbit, ale to nepředpokládám. Jo? Takže to je tak asi všechno, čím jsem vás chtěl varovat před těma věcma, protože tyhle ty věci nejsou tak úplně bezpečné, jak vypadají. Příbalový letáky k ním nedáváme, tak jsem radši to dělal touhle formou. Tak jo, děkuju za pozornost. Já už neosednu, tady se schovám. No, nedá mi to. Nedá mi to, abych neřekl jednu aspoň historku, protože co se týče toho CDčka, tak Milan mi jednou vyprávěl takovou věc. Říkal, hele, já jsem si koupil nějaký nábytek z IKEA, respektive moje žena si tam vybrala něco a teď to asi každý chlap trochu zná, záleží na tom, jak je kdo disponovaný, ale my takový ty normální muži, kteří nemáme v sobě toho supermana, tak si vezeme domů ten balík, víme, jak to vypadalo v tom obchodě, potom to rozbalíme a já třeba už neházím věcma, jo? Občas jenom třeba křičím něco tak jako do toho nebe. Kdo namaloval ten návod, který mu nechá, nerozumím mu, nechápu ho. Jsou tam nějaký šroubky teď já, no, jak říkám, každý, kdo to někdy zažil, tak ví přesně, o čem mluvím. A teď Milan mi to jako líčí a říká, tak já jsem, představ si to, tak jsem to přivez domů, chci to nějak montovat. Už jsem dopředu věděl, co to bude za martýrium, a tak jsem si řekl aspoň něco příjemného k tomu, tak jsem si pustil to tvoje CDčko, jen tak jako kulisu. A tak to jako tam běželo, dal jsem si to repeat, teď to běží furt dokola. Ono ještě k tomu, to je asi pro ty lidi, kteří by to opravdu chtěli poslouchat, to jsou vlastně 3 CDčka v jednom, jo? Ale to jsem zjistil až 3 roky potom, co jsem to natočil, ale to není teď vůbec podstatný. Takže to tak jako běželo a on říkal, já jsem prostě po hodině a půl zjistil, že jsem se ještě nekouknul do toho návodu. Skříň byla smontovaná, sama se smontovala prostě. A říkal, myslím si, že to je díky tomu, že jsem se dostal do toho meditačního stavu, jo, do nějakého hlubšího ponoru, ve kterém ty věci pak už běží sami. Což jsem bral jako vlastně, že mě to opravdu potěšilo. Říkal jsem si, kdyby jedinému člověku to umožnilo smontovat skříň bez toho, aby se díval do návodu, tak to nebyla marná práce. Jo. Stejně tak jako u toho Ignora mi jednou vyprávěla moje dcera, že byla u jedné svojí kamarádky, respektive ta její kamarádka ji navštívila, teď si spolu povídali, ona se koukla do nějaký knihovničky a říkala, tady vidím, že on napsal ještě něco jiného, viděla tam tu cestu. A ta moje dcera říkala, no, a ty si už se četla toho Ignora, a ona říkala, no, já jsem byla 3x v Bohnicích. Když jsem se po třetí vrátila z Bohnic, tak už jsem v podstatě jenom hledala větev, na kterou se zavěsím. A pak mi tahle knížka přišla nějakým zázrakem do ruky, a já jsem normálně uviděla obzor, za kterým mám chuť vyrazit prostě. Tak jsem si taky říkal, jo, kdyby toto byl jediný světlo, který ta kniha sebou, kromě toho, že mě teda taky docela baví, kromě toho, že toto ještě někomu způsobilo, že má chuť znovu jako tady bojovat s těma větrnýma mlýnama, tak mně to stačí. Jo. Mně se zdá, že to prostě, pro mě to je dostatečná satisfakce. Dneska bychom měli se věnovat tématu, který je ožehavý.
běžně se mu říká vyhoření a deprese. Je to něco šíleného prostě. Jo. Nikdo se o tom s někým nechce bavit. Když někdo bude mít vedle vás rok depresi, tak zjistíte, že prostě už nechcete do toho bytu ani vkročit. Když máte náhodou tu depresi a pořádnou, tak zjistíte, že opravdu to je šílený, takový ty stavy lidí, kteří nejsou schopní stát v postel, z postele a zatáhnou si v okna. A já jsem něco takového měl rok, ale já jsem naštěstí nevěděl, že to je deprese. Jo. Já jsem si myslel jenom, že nechci patřit mezi lidi. Kdybych věděl, že to je deprese, určitě by se to snášelo mnohem hůř. To jsem zjistil až potom, jako zpětně. Ale některý lidi mají tu depresi a ještě ke všemu vědí, že to je deprese, no, tak to fakt nikomu nezávidím a ani to nikomu nepřeju. A tak jsem vlastně, když jsme uvažovali o tom tématu toho dnešního večera nebo podvečera, tak jsem říkal, dobře, pojďme uchopit toto téma, ale velmi nerad bych ho uchopoval z takového toho úhlu pohledu, který nechci jim pohrdat. Je to naprosto regulérní úhel pohledu. Řekl bych, že patří do určitého typu lehce, ne povrchního, ale toho svrchního pláště, kterým je ta naše duše přikrytá, kdy ten psycholog vám řekne, jasně, teď si musíte spočítat vaše výdaje a vaše příjmy, že jo? Musíte zjistit, kolik vydáváte té energie, kolik je přijímáte, když děláte práci, která vás nebaví, tak vlastně vydáváte dvojnásobnou energii, že jo? Když ještě k tomu máte nějaký větší odpor k tomu, teď se k tomu připočítá ještě odpor k manželovi a pak nakonec odpor dětí, který zase ty děti mají k tomu rodiči, k tomu tátovi nebo k té mámě, celý se to prostě zahustí a tak spočítáte si, že vydáváte 80% energie, přijímáte jenom 20% a tak vám ten psycholog, když jenom trochu znalej, řekne, tak máte zhruba ještě asi 3 roky tohohle toho života. Jo? Než budete hledat tu větev, anebo než se prostě zhroutíte, anebo než přejdete na antidepresiva, což je vlastně perfektní způsob, jak to všechno přečkat, protože on tak člověka trochu vytvoří takový zvláštní takový meziprostor, jo? Takový airbag mezi člověkem a tou realitou. Ale já bych se dneska pokusil jít trochu hlouběji, trochu do těch úrovní, o kterých se domnívám, že jsou rozhodující a že nejsou zdaleka tak trudný, jako to, s čím se setkáváme. Zkusím uvést jenom příklad, abyste si trochu dovedli představit, co tím myslím, když mluvím o těch hlubinných, o těch nevědomých zdrojích té současné, řekněme, deprese nebo toho vyhoření, který je vlastně všeobecný, jo, který si myslím, že v současné době tvoří silně stav, ten vnitřní stav, ve kterém se vlastně člověk nachází. My máme u nás, já bydlím kousek od Černošic a tam je vlastně skalnatý podloží. Když se tam udělá cesta, a ta cesta se neudělá úplně poctivě, tak se dřív nebo později, i když ta skála je třeba půl metru pod tou silnicí, tak jak tam jezdí ty auta, tak oni to utemujou. První měsíc, krásná silná, krásná rovná silnice. Perfektní. Druhý měsíc si říkáte, hele, jak už jsou tady nějaký takový džulky, a po roce už jsou tam jasný díry. Ty jsou tam proto, protože někde vlastně v té hloubce té silnice jsou taky ty díry, jo? Ta skála tam není rovná jako placka. Je prostě děrovaná, je prostě hrbolatá a postupně se to tím utemováním ukáže. To, co je dole pod tím 2 metry, tak najednou je vidět na tom povrchu. To je zhruba tak podobně, funguje vlastně tím určujícím způsobem to, co je v nevědomí. Nedá se to žádným způsobem obejít. Dokonce si myslím, že je dost složitý tam sypat ten štěrk. Jo, když chcete postavit dobrou silnici, tak tam nasypete prostě štěrk a on to jako pomůže tomu. Jo. Ale tomu se myslím říká poznání, jako v té psychologické, nebo v té psychické, nebo v té duševní, nebo duchovní úrovni. Jako se tak když přijdete do stavebně, řeknete, že chcete 2 Tatry štěrku, jak vám to dají, ale přijďte tam a řekněte jim, hejte si, já bych chtěl 2 Tatry poznání. Jo, páč, trošku to tady se mnou cvičí a moc to nechápu, tady, co se tady vlastně děje. Tak na vás budou koukat podle mě udiveně a neznám obchod, ve kterém by se poznání jen tak snadno prodávalo. Ale jsem přesvědčen o tom, že pokud se člověk je ochoten ponořit někam hlouběji pod ty svrchní vrstvy toho vědomí,
Takže pokud není znalý, pokud opravdu nemá, nedisponuje nějakým poznáním, tak bych mu to ani moc nedoporučoval, protože se tam pravděpodobně ztratí, pravděpodobně tam, a zvlášť Evropan, jo, který je zoufale ještě mezi tím, co je hluboko tam v tom světě archetypů a mezi tím vědomím, ve kterém se Evropan pohybuje, se ještě objevuje taková mezivrstva, kterou jako přírodní lidi nemají, který se říká komplexová vrstva, jak se toho tady vlastně dotknul Milan. A to je opravdu jí peklo. Jakmile se člověk ponoří víc do svých komplexů, do toho světa, toho podvědomí, o kterém běžně naštěstí se snažíme moc nevědět, tam snažíme se, aby nás příliš nerušilo, ale ono někdy vystoupí, že jo, právě třeba, možná jste zažili ten moment, kdy jste fakt opravdu unavený, možná by se dalo mluvit o tom, že jste opravdu vyčerpaný, a najednou si říkáte, to je zvláštní, jako ráno jsem tuhle situaci zvládnul úplně v pohodě. Proč se teď chovám hystericky? Je to ten komplex, jo, který vlastně nastupuje a který brání člověku, aby udržel záměr svého vědomí. Takže já se osobně domnívám, a o tom bych chtěl dneska mluvit, že rozhodující a podstatná je ta hlubinná nevědomá vrstva, která vlastně rozhoduje o tom, co se děje v tom vědomí. Jak říkám, Evropan to má problematický v tom, že tato vrstva vlastně naráží na dva odpory. Jo. Ze spoda je tam ten komplex a ze zhora je tam taky. Jo. Takže když se chceme ponořit, narážíme na komplex a když ten archetyp chce k nám, tak taky naráží na komplex. Jo. Je to takový, jak říkám, takový složitý airbag v obou straně působí. Nevím, jestli úplně ty bezpečnostní pásy v tomto případě fungují. Ale když jsem uvažoval o tom, co by opravdu fungovat mohlo a co je tím, kde člověk teprve konečně najde ten klid, tak jsem vlastně dospěl k takovému poměrně jednoduchému konstatování. Když se zkusíme představit, jak žil asi pračlověk, anebo jak žil Indián v té době, která ještě nebyla tak civilizovaná jako ta dnešní, tak se troufám si říct, že takový člověk v podstatě 24 hodin denně meditoval a žil v ponoru k něčemu podstatnému. K něčemu bytostnému, k něčemu, čemu my dneska říkáme duchovní, ale ten člověk to nevěděl. On v tom prostě byl. Mám hodně rád ten příběh, když u Indiánů 40 let žil nějaký misionář a ten jim denodenně vykládal, že by se měli modlit, pořádně dobře modlit. A když potom ten misionář umřel a oni ho pohřbívali, tak jeden takový Indián u toho pohřbu říká, všimli jste si, že pořád zdůrazňoval, že bychom se měli modlit? A ten jeden mu říká, já jsem si to všiml, pořád, každý jeden o tom mluvil, že bychom se měli modlit. A ten první říká, proč myslíte, že to tak zdůrazňoval? To nebyl můj, že jo? Proč myslíte, že to tak zdůrazňoval? A ten druhý Indián řekne, asi s tím měl nějaký problém. To je prostě úžasné. Ten člověk je celistvý. Nemá to schizma, není roztržený na dva kusy, prostě zůstává naprosto naivní, jo, čistý v tom svém pohledu, kterým vidí ten svět. Postupně se stala taková zvláštní věc, a tu já teďka vezmu hodně zkrátka, protože kvůli tomu tady dneska nejsme, ale abychom aspoň trochu porozuměli té kontinuitě. Postupně se stala taková zvláštní věc, hodně jsem se o tom napřemýšlel, nevím, proč se to stalo, ale stalo se to. Lidi přestali kočovat, přestali žít jako Indiáni a začali zakládat vlastně města, budovali hradby, s tím zároveň vytvořili instituce. Ten kmen už nebyl tak jednolitej jako předtím, ale najednou jsme tady měli vlastně majitele, vojáky, otroky. Jo? Stratifikovala se ta společnost, v podstatě se ta jednota někam zmizela a s tím zároveň vzniklo něco, co je... A teď musím říct takový příklad, jo, protože myslím, že je to velmi stejně, velmi podobně nepochopitelný. Jednou nějaký novinář hovořil s Dalajlámou a říkal mu, pane Dalajlámo, my jsme hrozně chtěli, abyste nám řekl, proč my tady, jako v té Evropě a vůbec takhle v tom civilizovaném světě, proč my si tak ubližujeme, proč my se tak nemáme rádi. A Dalajláma se zamyslel a pak řekl, tohle je věc, kterou opravdu nechápu. Skutečně jsem ji nepochopil.
To je prostě pro mě mistrovský. A já teda podobným způsobem vlastně nechápu, proč vznikla rovina, a my už dneska v tom žijeme, rovina oficiální a neoficiální. My jsme o tom jednou debatovali s Herou Duškem a o těch tajných službách a o těchto těch FBI, těchto všech. Tak já jsem říkal, hele, zkus si představit, že bychom zase zpátky byli jako ty indiáni a každý by fakt říkal přesně to, co jako prožívá. To by ty tajné služby asi ztratili smysl, že? Asi by neměli co zkoumat, páč každý by to všechno řekl. Hele, já to mám takhle prostě. Ale tak tomu prostě není. Skutečně postupem času, během těch tisíciletí, vzniká zvláštní dichotomie toho, co je jakoby oficiální, schválené, uznané, dogmatizované, a toho, co žije pod tím. Toho, co je neveřejné. Jo? Ty veřeje jsou v tom podle mě dost důležitý. Za dveřma, co je, že jo? Se pamatuju, že už jako dítěti mě to bylo divný, když mi moje máma řekla, to si s tebou vyřídím doma. Protože jsem věděl, že na ulici jako by byla vystavena nejenom mýmu názoru, ale i názoru některých třeba kolem jdoucích. Zatímco doma ne, to bylo neveřejný. To byla neveřejná věc. Ale ono to máš, jo, všechno je tak zvláštně paradoxně propojený, že když bychom sledovali to, co se děje v té oficiální sféře, tak zjistíme, že zvláštním způsobem se stává víc a víc bezduchou, prázdnou, pouze formální a formalistní, zatímco pod tím, tam někde dole, vidíme už od starého Babylonu alchymii, hermetismus, astrologii, takový ty podezřelý vědy, který se ku podivu, ke kterým se vždycky uchylujeme, když už fakt jako nevíme kudy kam, a který ku podivu, ačkoliv klasická medicína o sobě říká, že je klasická, přitom tady je podle mě asi, bychom to fakt vzali hodně, jako, hodně, hodně benevolentně, tak je tady asi 200 let, možná, ale ta, která je opravdu tradiční, je tady tisíce let. To je na tomto zvláštní, jo? Tenhle ten zvláštní pozoruhodný posun. A vždycky to bylo tak, že tyhle ty hlubinné vrstvy, tyhle ty hlubinné proudy, ať už jim říkáme hermetický, alchemický, anebo astrologický, ty, které byly označovány jako tajné vědy, vlastně kompenzovaly tu jednostrannost, ve které ta oficialita v podstatě uvízla. Čas od času tak bylo vždycky. Čas od času se taky vždycky stalo, že tyhle ty hlubinné proudy prostě vytryskly směrem k povrchu, protože ten povrch už byl totálně vyschlej. Podobně, jako je to dneska. A tak tvrdím, že to, co dneska vlastně způsobuje lidem vyhoření a deprese, je vlastně vědomí poměrně jednoduchý. Ono je, zřejmě si ho málo kdo je ochoten takhle jednoduše říct. Ale domnívám se, a jsem dokonce jsem o tom přesvědčený, že je to prostě proto, že zažíváme dobu pádu jedné civilizace. Prostě se zhroutil jeden svět. On ne, že by se hroutil, on už je prostě mrtvej. Ten svět už v tuhle chvíli je mrtvej. Jeden filozof řekl naprosto skvěle a podle mě vůbec bych k tomu neměl co dodat kriticky. Systém, který momentálně ještě určuje náš život, už je nereformovatelný. Jeho prázdnota, bezduchost a nelidskost je naprosto zjevná. Jestliže jsme došli tak daleko, že 0,5% lidí vlastní celý majetek na této planetě, tak je něco opravdu krajně v nepořádku a něco jaksi v úrovni lidské, v úrovni lidskosti. Protože toto není, dokonce mi říkal jeden kamarád, říkal, tohle už není žádný kapitalismus, to už není ani feudalismus. Jo, to je čistý otroctví v podstatě, jako čistý. Jo. Já jdu ještě dál, já tomu říkám koncentrační tábor. Jo, poněvadž se to tady jako ty majitelé, já teďka píšu další knihu, kde majitelé hrajou silnou roli, a ta kniha se jmenuje Zmrt z tvých vstání. Já se pokouším se zaznamenat tuhle tu linii. Scházejí se tam vždycky majitelé jednotlivých kontinentů a tak jako
organizujou to. Mají totiž dost velký a složitý úkol, že jo? Oni musí nenápadně vyhladit 7 miliard lidí. To není jako legrace, jo? Dost dlouho hledali ten dobrý důvod, poněvadž když jako zjistili, že musí těch 7 miliard lidí vyhladit, tak i jejich manželky řekly, počkejte, jako, to není dobrá věc. A protože každý potřebuje dobrý úmysl, čím větší svinstvo děláme, tím lepší úmysl pro něj potřebujeme, tak i oni potřebovali najít ten dobrý úmysl a našli ho. Oni totiž zachraňují planetu před tím přemnoženým lidstvem. Jo? Planeta je jejich bohyně a oni ji prostě musí zachránit. A proto musí nenápadně zlikvidovat těch 7 miliard lidí. To není žádná sranda. A proto se scházejí a takhle o tom jednají. A já si říkám, že když je to... Proto tomu říkám koncentrační tábor, protože ta myšlenka je vlastně skvělá. Zařídí to tak, že každý si svoji likvidaci odpracuje. Je to perfektní. Jo? Myslím si, že z určitého hlediska to nemá žádnou chybu. Jediný takový lehká věc, která tam vždycky trochu hapruje, je právě ta lidskost. Je právě to lidství. To je vlastně asi to jediné, co tam trochu chybí. Je to ten poslední kamínek do té mozaiky, ale ten tam právě nejde dát. Protože ten tam prostě nezapadá. A proto bych řekl, že vrátím se k tomu, co řekl ten filozof. Tento systém je nereformovatelný a proto každá naše snaha v něm dál setrvávat a každá naše snaha jakoby setrvačnou silou to ještě nějak vydržet naráží na několik dost podstatných problémů. Můžu si říct, dobře, mě prostě nějakých 55, já to tady nějakých 20-30 let ještě můžu klidně dokopat, třeba jo, třeba ne. Ale sakra, co ty moje děti? Když je někde rodič, tak si tu otázku prostě klade. Nevyhne se jí, řekne si, ty, co si budu dělat, jako, jaký ten svět jim vlastně nechám. To všechno jsou vlastně ty důvody pro to, že postupně ztrácíme tu životní sílu a ten entuziasmus. A mně se zdá, že ten úhel pohledu, který je aspoň pro mě teda léčivý, a našel jsem i několik lidí, kterým to taky pomáhá, je to, když si uvědomíme, že jsme vlastně v úplně stejné situaci, ve které byl starý Řím před svým pádem. Vlastně v momentě svýho pádu. Jediný, u koho jsem slyšel logický a smysluplný argument, protože těch vysvětlení je samozřejmě hromada. Ale jediný, kdo mi dal argument, který mě uspokojil, protože mě uspokojil na úrovni duše, o něm mluví Jung a Jung říká toto. Antika se zhroutila, protože vytvořila takovej životní prostor, takovej životní systém, se kterým už nesouhlasili duše těch účastníků. Proto se musela zhroutit a proto vlastně ty lidi mohli přistoupit na křesťanství, který pro ně nemohlo být vůbec ničím srozumitelným, ale zdálo se jim evidentně, protože věci jsou tak, jak jsou, ač je vysvětlujeme jakkoliv, důležitý jsou v tomhle smyslu fakta, prostě Řím se zhroutil a lidi najednou přistoupili na myšlenku, která dodnes je nepochopená a možná nepochopitelná. Ale ukázala jakousi cestu, ukázala jakýsi obzor, ukázala něco, kam ty lidi najednou radši vyrazili, než aby dál žili v tom světě, který jim diktovala ta antika. Ale ten důvod byl i jiný. Ten důvod byl i čistě metafyzický, protože prostě skončilo ty 2000 let, který ovládalo znamení berana, a začaly 2000 let, který ovládalo znamení ryb. Prostě se změnila vibrace. A my jsme dneska, Jung to taky říká, tyhle ty období, ve kterých po těch 2000 letech se vždycky zásadním způsobem mění paradigma, což také, jsou období největšího chaosu a největšího zmatku. To období zažíváme teď. My jsme mohli ještě, já si pamatuju, že když jsem před nějakýma 25 lety přišel poprvé někam do školy a začal jsem přednášet o psychopatologii a řekl jsem, že lidstvo je na hraně katastrofy, tak jsem tak 9 lidí z 10 prostě úplně to na nich bylo vidět. Tak si řekli, ty vole, prostě, to je v prdeli, jako, co nám tady bude vykládat, jako, kvěle magor, katastrofa. Pak jsem pokračoval, řekl jsem, že největší šílenec je ten, kdo
šetří na ledničku a myslí si, že mu to zlepší život, když jako si ji koupí. A nějaká dívka už to nevydržela a vykřikla, to si myslíte jenom vy! Jasně, to možná mohlo být před 25 lety, ale dneska se vlastně mění, to pole se mění a lidé v tomto smyslu opravdu procitají a to, jak procitají, jim právě působí ty potíže. To jim právě působí ty potíže. Kdyby mohli spát dál, tak věřím tomu, že většina lidí, včera se mě ptala nějaká paní, myslíte, že člověk udělá něco, k čemu není donucen? Musel jsem jí říct, že ne. Člověk udělá jenom to, k čemu je donucen. Kdyby nebyl k ničemu donucen, tak neudělá vůbec nic. Jung někde říká, že lenost je největší vášeň lidstva. A duchovní lenost je ještě mnohem větší vášeň. Protože uvědomovat si to strašně bolí. Ale pokud bychom zkusili si představit, že žijeme momentálně v době, ve které starý paradigma prostě dohořelo, už řeklo vše, co mohlo, naučilo nás vše, co mělo, neboť to paradigma bylo v podstatě paradigma vyhrocených protikladů, který my jsme si přeložili jako dobro a zlo. Že je to jako boj dobra a zla, v tom jsme 2000 let strávili. Byla to hezká hra, přirovnal bych ji takový jako druhý třídě ve školce, zhruba tak, ale i tato hra už bohužel nenaplňuje ty duše. Už je to tak těžký pořád bojovat za to dobro a mít ten život furt ve větším a ve větším bordelu. Pak vidíte ty hajzly a oni jsou v pohodě. Říkáte si, tak jak to je? Jako? Jak to sakra je? Myslím si, že to paradigma, který momentálně začíná vlastně se jakoby uplatňovat, je paradigma vodnářského typu. To znamená, že není to vyhrocení protikladů. Je to všesměrnost. Je to komplementarita. To svědčí o úplně jiným typu vědomí. Ale nejprve, aby toto mohlo v lidech nastat, aby to mohli vlastně žít, tak musí dojít k tomu, že to starý musí opravdu umřít. A to je velmi těžký. A myslím si, že to je ten důvod, proč přicházejí deprese a vyhoření, protože něco v nás, asi to je strach, se drží toho minulého světa, toho, na který jsme zvyklí, toho, který nám dává ty jistoty. Když mě nedávno volali z banky, byl to výborný rozhovor, říkali mi, my bychom potřebovali s váma udělat takový jako, jak tomu říct, anketu, takovou anketu. My vám budeme klást otázky a vy to vždycky ohodnotíte od jedničky do desítky. Říkají, jak jste spokojení s našimi službami? Říkám, 10. Co váš finanční poradce? 10. Všechno jsem dal 10. A potom ta paní říkala, teď je taková otázka, jestli byste mohl sám nám říct něco jako vašeho, jo, takového invenčního. Já jsem říkal, no to vám řeknu hrozně rád. Já si myslím, že v tom, jakým způsobem manipulujete, dávám 10. Dal bych i 20, kdyby to vaše stupnice umožňovala. A teď ona říkala, počkejte. Já říkám, no nahráváte to, že jo, abyste zlepšili tu službu. Jo, tak počkejte, jak já vám ještě něco řeknu. Myslím si, že největší problém, který vy jste strašně zajímavě vlastně nastolili, je ten, že vy se ke mně chováte, jako kdybych já byl vaším dlužníkem, ale vy dlužíte mě. Já si u vás prostě ukládám peníze. Ne, že bych chtěl, ale protože ten systém je nastavený tak, že nemám jinou možnost. Můžu si ještě strkat pod polštář a počkat, až si to vyčíhne nějaký Ukrajinec a vezme si ty peníze a rovnou mě přitom zabije. Ale na to jako potom netoužím, tak to strkám k vám prostě. Poněvadž jinou možnost mi tenhle systém neposkytuje. Ale vysvětlete mě, jak vy se ke mně můžete chovat, jakože já vám něco dlužím. Vy dlužíte mě, je to obráceně. A paní řekla, no, tohle už je taková filozofie. Já se jí říkám, paní, tohle je čistá empirie. Tohle s filozofií nemá nic společného. Takhle to prostě je. A tím, že se to vlastně pořád všechno obrací,
tak je člověk v takovém zvláštním divném zmatku. A je pro něj velmi obtížný vlastně žít ve světě, který už je mrtvý, který se vlastně jenom hroutí, kdy v podstatě ty sugestce, kterými jsme zaplavovaný, jenom dál zvyšují strach a dál zvyšují ten chaos. A samozřejmě, že je velmi obtížný v tomto světě hledat něco. Jasně, můžu vytvářet autosugestce, můžu brát i ty antidepresiva, můžu hledat únikové cesty, můžu hledat nějaký náhradní východiska. Ale pokud ten člověk je aspoň trochu poctivý, tak mu to prostě nestačí. Prostě mu to tu duši nenasytí. Jo, protože tohle je prázdný, tohle je mrtvý, tamto nový tady vlastně ještě není. Je to v nějakých takových divných, nezřetelných obrazech. A já jsem takhle objíždím, mám takového kamaráda, my vždycky se sedneme na kolo a objíždíme tuhle republiku po jejich hranicích, protože máme vlastně krásné hranice a mám dojem, že jsou tak jako přirozeně hodně hezky. Hodně hezky jsou vlastně jako stabilizovaný podle té přírody, jako kdybychom jí fakt v tomhle naslouchali. A jednou za asi 5 let, nám to vždycky trvá 5 let, než uděláme jeden ten okruh, protože na to máme asi 14 dní v roce. Byli jsme u pramene Vltavy. Vy to tady nemáte daleko. A tak to vidím vždycky jednou za těch 5 let. A to je strašně zajímavý. Hrozně zajímavý je vidět ten obraz, který má v sobě i něco děsivého, právě takového, to, co může vyvolávat v lidech deprese. Teďka vlastně, teď jsme tam byli vlastně loni, myslím, nebo předloni. A teď na to člověk kouká, teď už jsou tam jenom ty mrtvý stromy tam takhle, jo. Vypadá to opravdu jako zkáza, jako obraz zkázy. Ale když tam přijdete blíž a podíváte se pořádně, tak zjistíte, že tam prostě tam dole na té zemi, velmi nízko, prostě jsou velmi zdravý a hustý takový jako stromky nebo takový křoviska, tak to tam jako roste. Je to živý, je to bujný, evidentně prostě v tom je plno života. A mně se zdá, že úplně stejný je to v tom momentálním světě. V tom světě, ve kterém navenek a na první pohled je obraz zkázy a zmaru, obraz něčeho, co nedává žádný smysl a co duši nijak nesytí, ale někde uvnitř tohoto prostoru, pro nás prozatím ještě dost neviditelně a dost skrytě, vlastně raší ten nový svět, ten, který už opravdu začíná fungovat, který naprosto zjevně funguje. A já jsem si říkal, jak bych to přiblížil, v té knížce o tom souhlasu vlastně uvádím takovýhle příklad, třeba bude i k vám k něčemu. Když vyhynuli dinosauři, tak ještě nebylo jasný, že jsou mrtví. Dokonce bych řekl, že v době, ve který dinosaurus v podstatě jakoby totálně opanoval tady ten svět a totálně opanoval tu planetu, tak už byl mrtvý, už v tu chvíli. Ještě to ale vypadalo, že tady prostě šéfuje. Pod nohama mu běhal takový divný tvor, jako krysa. Nevím, jak se to jmenovalo, ale byl to první savec. Byl to první savec, který najednou vyběhnul od někud, choval se jinak, přizpůsoboval se té realitě jinak. Ten brontosaurus nebo nějaký ten obrovský tvor, o něm vůbec netušil. Vůbec o něm nemohl nic vědět. Ale tomuhle tomu malinkýmu prostě zvířátku už v tu chvíli patřila ta budoucnost. Už v tu chvíli. Pak už jenom to dořešoval nějaký meteorit a takový prostě lehce kosmetický záležitosti. Ale v zásadě ten savec měl před sebou vlastně celou tady tu budoucnost, která se už dneska počítá na desítky nebo stovky milionů let. Když se na to podíváte z dnešního úhlu pohledu, tak pro mě tyhle ty dinosauři, to jsou nadnárodní koncerny. Protože to je vlastně nejabsurdnější výhonek toho starého paradigmatu, který v podstatě vypadalo tak a fungovalo tak, že šlo o to, aby centrála odebírala energii ze svého okolí, aby odebírala kompetence a ty kompetence stahovala do svého těžiště a tím v podstatě jakoby manipulovala to svoje okolí.
Jo, protože to stahuje jakoby do sebe a získává jenom ty satelity. Ať už jsou to otroci, nebo ať to nazvete jakkoliv. Jo, tak to takhle prostě, takhle to fungovalo. A myslím si, že protože se to nikde nezastavilo, tak proto dneska je tady pár nadnárodních koncernů. Ono to vypadá ještě furt, že jsou to nějaký národy a takovýhle věci. To je myslím už dneska jenom taky pro nás, který jsme na to zvyklí. Jo, jinak ve skutečnosti myslím, že ještě probíhá pár posledních šarvátek mezi Coca-Colou a něčím ještě jiným, to nevím, jak se to jmenuje. A můj sen je, že bude jedna jediná nadnárodní společnost, ta se bude jmenovat Harmony. A tak se bude jmenovat všechno. Prostě auta budou Harmony, televize Harmony, všechno bude Harmony. Ale vzhledem k tomu, že toto, v tom smyslu, ve kterém o tom mluvíme, právě nenasycuje tu naši potřebu nějakého smyslu, a vzhledem k tomu, že i Jung říká, že člověk v té poslední instanci život beze smyslu prostě neakceptuje. On ustoupí hodně. Sedlák byl vždycky v tomhletom skvělý příklad. Ustoupí kam až může. Ale v určitém momentě prostě už dál nemůže. Když se kouká na ty své děti a na ty své rodinní příslušníky, tak prostě už dál ustoupit nemůže a proto potom se dějou takový ty divný převraty. A já pořád doufám, že tenhle ten zvláštní převrat nebo ta revoluce, ke který se schyluje v současné době, nebude jaksi násilná v tomhletom směru, ale bude vést vlastně k tomu, že člověk uvidí toho skutečného nepřítele vlastně v sobě, v té své nevědomosti. A v tom se transformuje. V tom se opravdu probudí a v tom se probere. A pro mě takovýhle člověk má úplně jednoduchý známky nebo znaky. Já mu říkám samostatný specialista. Proč? Protože je samostatný. A protože je specialista. A stahuje si zpátky ty kompetence. Jo, ví, že v jeho kompetenci je stav jeho ducha. Ví, že v jeho kompetenci je stav jeho těla. Ví, že v jeho kompetenci je stav jeho ekonomie. Ví, že v jeho kompetenci je stav jeho rodiny. To všechno on ví. Bere si zpátky ty kompetence. Proto je samostatný. A specialista, protože každý ten specialista to dělá speciálně. Není na to univerzální know-how. Jo? Každý vlastně v tomto smyslu má ten svůj jedinečný způsob. Já uvedu, jak jsem přišel na tenhle ten termín samostatný specialista, přivět mi na to Jarda Dušek v roce asi 92, protože to byly, jestli si to ještě vybavíte, to byly geniální roky. Do dneška na ně hrozně rád vzpomínám. Protože starý establishment byl mrtvej, ten už se prostě neprobral. Novej ale ještě jako se nestabilizoval. Já myslím, že teď máme takovou tu normalizaci. Jo, to, co bylo jako v těch 80. letech, jako normalizace, tak to je teď. To je taky normalizace. Úplně stejná, možná v něčem ještě daleko horší, protože zasahuje mnohem hlouběji a je daleko nekompromisnější. V určitých svých projevech. Jo, tam ta byla zase šílená v jiných, jo, v takových těch, jako, na který si asi všichni jsme schopni vzpomenout. Ale v době mezi rokem 90-94 tady byl fakt divoký východ. Opravdu jako tady se mohlo cokoliv. My jsme vysílali, jmenovalo na vlnách rádia Praha. Byli tam největší šílenci, prostě, který tenkrát se mohli sejít pod jednou střechou. Jirka Macháček, Jarda Dušek, Lumír Tuček, jo? Lenka Vychodilová. Opravdu jako partička. Jo? Robert Nebřenský a to se vysílalo na vlnách jako státního rozhlasu, jo? To bylo úžasné. Taky nás vyhodili v roce 94, tuším, když už establishment trochu začal fungovat. Tak se to poznalo podle toho, že jsme dostali fakt ze dne na den padáka. Ale říkám to proto, že někdy v té době se zakládala nějaká televize, nevím, jestli ještě do dneška funguje, ale možná, že jo. A oni udělali takzvaný brainstorming, tenkrát se to hemžilo, že jo, takovýma těma novejma postupama. Takže tyhle ty šílenci prostě byli pozvaní na brainstorming, aby vymysleli nový název pro tuhle tu televizi. A my jsme tenkrát si dělali vizitky, hrozně nás bavilo mít vizitky.
Jardy Duška se ptala ta paní, jako, co chce na tu vizitku napsat, a on řekl, samostatný specialista. Od té doby jsem si říkal, to je vlastně neuvěřitelně výstižný termín. A pak se stalo to, že přišli na tenhle ten brainstorming, přivítala je taková jako dáma, která jim řekla, tady půjdeme do té učebny, tady máme takhle tabuly, vy mi budete říkat nápady, já to takhle budu zapisovat. A mezi tím se tam objevil ředitel té budoucí televize a seznamoval se s Jardou Duškem a Jarda Dušek mu říkal, on řekl, já jsem ten a ten, ředitel té televize. Jarda mu podal ruku a řekl, já jsem Jaroslav Dušek, samostatný specialista. Ten vytáhnul obočí prostě hodně vysoko a vedle něj stála Lenka Vychodilová a ta mu taky podala ruku a řekla, já jsem Lenka Vychodilová, kamarádka tady samostatného specialista. Pak tam seděli v té třídě a byl tam myslím David Vávra, no prostě jako výkvět opravdu tady tohohle toho typu a říkali, Bříza, dub, habr, jilm, osika. A pak někdo říkal, stromy už jsme řekli všechny. A teď vám to zapisovala, že jo? Jo, asi stromy už máme všechny. Tak teďka kytičky. Zvířátka. A pak najednou někdo v nějakém jasnozřivém momentě zavolal Onana. Televize Onana. A ona totiž postupně, ta paní, která tam byla od toho, aby to zapisovala, tak byla nejdřív taková, měla takovou tu svoji určitou jakoby fazónu, ale pod tlakem tý, prostě najednou tak jako roztála, jo, že on, a ty tam potom se škrtali ty některý, se mazali a zůstávali takový ty jako pro ně jakoby nejlepší, přičemž Onana byla právě na prvním místě a v tu chvíli, což bylo asi po dvou hodinách té práce, v tu chvíli tam přišel ten budoucí generální ředitel a řekl, jak jste daleko? A podíval se na tu tabuli a ta ženská řekla, Televize Onana. A on řekl, ještě pracujte. A mně se prostě zdá, že toto je takovej jakoby názorný příklad toho, jak ten samostatný specialista si bere do ruky ty svoje kompetence. V podstatě mně se na tom líbí i to, že nikoho neohrožuje, že vlastně dělá pravý opak toho, co jsme dělali teďka těch posledních 2000 let, kdy jsme pořád jakoby expandovali s tou energií někam ven, vlastně jsme ji opravdu ztráceli a samozřejmě, že mizela v písku, že jo? Že se vlastně, protože zpátky se vám vrátí nějaký dotazník, jo? Který nevíte, jak vyplnit, protože nevíte, co je tohleto a jako snad něco formuluje a vždycky. Já mám hrozně rád některé svoje pacienty, kteří tohle berou fakt doslova a někdy vyplujeme ty dotazníky spolu a ty tam řešíme, co to znamená, jak si jako zmocněnost k právním úkonům. Strávili jsme jednou tím půl konzultace, protože já jsem řekl, hele, já nevím. Jako, já vůbec nevím, co bych tam napsal. Ano, ne. Je to fakt hodně složitý. Takže tím, že se člověk vlastně stává tím samostatným specialistou, tak se mu život v podstatě hodně zjednodušuje. A řekl bych, že v té míře, pokud je opravdu vědomý a pokud nebere tuto cestu jako nic jiného než vnitřní revoluci. Než tu vnitřní revoluci. Protože vždycky tam, a my Češi jsme v tomhletom odborníci, když potom zavládne, myslím, že se tomu, já tomu pro sebe říkám, rituální nářek. My rádi jako máme ten rituální nářek, takže když se sejdou dva Češi, on většinou, si myslím, že už ten jeden Čech je v tom rituálním nářku vlastně ponořený, jo? Nemusí mluvit, ale kdybychom uměli číst jako tu jeho mysl, tak bychom viděli, že rituální nářek je charakteristický stav pro českou mysl. Pak se sejdou dva, chvilku jako říkají to počasí a takhle a to a kam jedete a to je co zase? Zase vymysleli tohleto. To. Poslechněte, ale to už se fakt nedá tohleto. Ne, to se nedá vydržet. A v tom, jako v tom rituálním nářku samozřejmě je potom velmi snadný uvěřit tomu, že něco nepřátelského je jaksi mimo duši toho člověka, mimo vědomí toho člověka, mimo stav duše a stav mysli toho člověka. A proto se domnívám, že v tomhletom, jaksi ta deprese a to vyhoření,
bude postupovat a budou horší tam, kde si toto člověk neuvědomuje. Tam, kde vlastně zase dál odevzdává ty kompetence, je to samozřejmě vždycky strašný. Jo. Já to vůbec nechci banalizovat ani bagatelizovat, když mluvím prostě s dívkou, která je prostě jenom zmatená a řekne mi, tak mám mnohočetnou poruchu osobnosti. Tak už tu diagnózu mám. Říkám, a ulevilo se vám? No, aspoň vím, co mám. No, tak se to ho držte. Že už to máte. Jo, to je taky jeden, to jste určitě se zachytili, že jedna z těch strategií toho, jak se chovají ty farmaceutické firmy a jsou na tom velmi dobře školení, je právě to, že člověk potřebuje něco mít. A když má mnohočetnou poruchu osobnosti, tak už jí má. Ta už je jeho. Jo, on jí pak nerad pouští. Vím, že řešíme někdy, tak mě změnili diagnózu. No, teď takovou lehčí. Ale taky jí máte, že jo? No mám. No, tak se jí držte. Víte, ono je vlastně velmi těžký a zvlášť já chci zdůraznit, že v těch oblastech, které se týkají duše, by člověk měl být právě ještě opatrnější než opatrný a ještě víc by měl vlastně jaksi nechávat ten prostor pro toho jednotlivce. Proto jsem vždycky nejvíc oceňoval na Jungovu přístupu právě to, že nikdy nenutil těm svým pacientům ten svůj názor a to svoje stanovisko. Jestliže ten pacient o sobě řekne, víte, já jsem racionální člověk, ačkoliv mě se vidí jako úplně bláznivý, tak respektuju to, že on sám sebe vidí jako racionálního člověka. Proč bych mu měl říkat, ale pane, vy vůbec nejste racionální člověk. To je moje stanovisko, že jo? Ale my se přece zabýváme jeho stanoviskem. Já velmi, velmi mám rád jeden příklad, kdy Marie Louis von Franz, což byla zajímavá, jedna z nejzajímavějších řeček Jungových, asi v 18. k němu přišla, protože jí zajímalo, jestli by třeba taky nestudovala tuhle ten obor, který v tu dobu už začal být trochu jakoby, ne, že bylo ženě prestižní, ale už to jako někoho taky zajímalo. A teď starý pán Jung jí ukazoval nějaký případ a říkal jí, no, to je totiž tím, že ta paní je spasitelkou měsíčního lidu. No, jasně. Šli dál, znovu se dostali k něčemu a Jung řekl, no, a právě, abyste to pochopila, tak musíte víc si uvědomit, že ta žena je spasitelkou měsíčního lidu. A když to řekl po třetí, tak ta Marie Louis von Franz už to nevydržela a řekla, počkejte, vy chcete říct, že ona si to myslí. A Jung řekl, ona je spasitelkou měsíčního lidu. A ta Marie Louis von Franz řekla, tak jeden z nás dvou je magor. A já musím zjistit, kdo to je. Ale vím, že to jsou věci, které jsou poměrně dost subtilní a říkáme právě proto, že osobně daleko víc oceňují lidi, kteří se pohybují v té duševní sféře a kteří přiznávají autonomii duši toho, s kým hovoří. Protože dneska jsme o tom mluvili zrovna s jedním pánem a on říkal, víte, já někdy mám strašný problém mluvit s lidma, protože cítím, co oni si o mně myslejí. Já jsem říkal, vidíte, a zkuste si jenom uvědomit, že to je jejich věc. To vůbec není vaše věc. Jestliže já mám nějaký názor, tak to je můj názor a ten je platný pro mě. Vůbec nemusí být platný už pro vůbec nikoho tadyhle v tomhle vesmíru. Ale musí být platný pro mě, to ano. A když se náhodou s někým shodnu, tak je to fajn. To je moc příjemný. Ale jestli se snažím mu kápnout do té noty, tak je to blbý. Tak potom se vzdávám své autonomie. A jsem zase v tom bludném kruhu. A v té duševní sféře terapeut a psychiatr ještě hůř se setkává s lidmi, kteří právě tápou, jsou zmatení a snaží se chytnout čehokoliv. A jestliže ten terapeut je dostatečně jaksi autoritativní a řekne jim, to víte, no, to je mnohočetná porucha osobnosti. Já se pamatuju, že jednou jsem byl na nějaký kolektivní terapii, kde se ten terapeut, to byla ženská terapeutka, začala se chovat velmi, velmi zvláštně. A pak jsme měli poradu a ona celou dobu vlastně na té poradě řekla, já když je tam ten incest, já to fakt nedávám. A já jsem jí říkal, a myslíte si, že byste to nemohla říct té paní, který se to týká?
Já myslím, že by jí to strašně pomohlo. Takhle se tváříte akorát neproniknutelně. Ta paní si říká, zase další kosmonaut na oběžný dráze. Co z toho mám vyčíst? Jako, tak co, mám tu mnohočetnou, nebo je to která incest? Víte, jako, nevím, nechci to nějak posuzovat, ale domnívám se, že to je právě ten důvod, proč dneska tolik falešných proroků má vyloženě žně. Protože ten zmatek z těch důvodů, o kterých jsem mluvil, starý svět se hroutí, novej tu vlastně ještě není, jsme v takovém meziprostoru, to je vlastně doba, která je na jednu stranu neuvěřitelně inspirativní, je vlastně fascinující, je neuvěřitelně dobrodružná, ale pro mnoho lidí je matoucí, děsivá, depresivní a působí jim vlastně to vyhoření. A takže osobně se mi vždycky zdá, že je mnohem lepší, jak jsem řekl, hledat tu cestu k tomu, opouštět vlastně toho dinosaura, toho harmony a raději hledat tu cestu k tomu samostatnému specialistovi, protože v tom nějak, ani to není úplně, jak říkám, můj výmysl, ale spíš si myslím, že to odpovídá tomu novému paradigmatu. Jo, spíš to daleko líp odpovídá tomu novému typu vědomí, který zatím je někde hluboko, ale už se začíná samozřejmě projevovat. A myslím si, že jinak bychom tady takhle nebyli, kdyby se to nějak neprojevovalo. Takže to je z mojí strany vlastně takovej první vstup a teď by mě velmi zajímalo, co k tomu máte vy, co? Jaký otázky to ve vás vyvolává, nebo jaký komentáře, co si myslíte, že by se k tomu mělo doplnit? Protože ještě vám nechám chvíli, ať si to můžete jenom jako promeditovat, ale když jsem tady mluvil o tom přístupu toho terapeutického světa, tak je asi nutný ještě trochu připomenout, že samozřejmě, a já nechci vůbec, já totiž vím, že lidi hodně berou ty antidepresiva a vůbec tyhle ty léky, a já tím vůbec nějak nepohrdám, i když někdy ty lidi sami s tím mají velký problém a vnímají to jako násilí na sobě samých. Ale spíš tady mluvím o tom, co by mělo být taky ještě řečeno. Že ten starý svět, jo, u těch dinosaurů to bylo jednoduchý, tam padnul prostě meteorit a oni normálně chcípli, jo, normálně se udusili. Ale tady se zdá, že ten svět takovej ten majitelský, protože je rozdíl mezi majitelem a hospodářem, dost velký rozdíl mezi nimi. Takže oni ty majitelé úplně neradi jako opouštějí tu pozici, kterou ty tisíce let tady budovali. A celý ten systém mají velmi dobře propracovaný a zrovna ta medikace, která má účinek mentální, mezi to velmi silně patří. A možná stojí za to zvážit, jestli co je lepší, trpět duševně, anebo si a tím si umožňovat aspoň nějakou cestu, protože utrpení je dobrá motivace, velmi dobrá. A nebo se tak jako oblbnout, zaplácnout to. Tím si myslím, že se nahrává tomu starému světu. Ale jak říkám, tohle si každý musí vyřešit sám a posoudit sám. Když mi říkal jeden můj kamarád, který má schizofrenní nastavení, a já jsem s ním tady o tom mluvil a říkal jsem mu, no to víš, to je těžký prostě, no. S těma práškama, a on říká, hele, ale já bych bez těch prášků už byl teďka mrtvý. Já už jsem prostě přemýšlel čistě jenom o tom, jako, jakým způsobem z toho světa odejdu. A tyhle ty prášky ve mně prostě fakt mi pomohly v tomhletom smyslu. A pak jsme se shodli na tom, že je to opravdu něco jako ta sádra. Když si zlomíte ruku, vůbec není žádná hanba chvíli nosit v sádře. To je úplně v pohodě. Akorát je problém, tu sádru mít 10 let. To potom atrofuje vlastně ten pohybový systém. Jo. A to samozřejmě každý, kdo s tím má zkušenost, tak to moc dobře ví. A i ten člověk, který bere 2 roky antidepresiva, tak potom přijde a řekne, hele, já, můj psychiatr mi říká, že to mám na celý život. Mně se to nechce akceptovat. Jo. To je ještě ta síla v tom člověku. Ještě neumřela. Ještě pořád vlastně tam zůstává. A takovýmhle lidem bych já teda určitě doporučil, dělejte kroky k tomu, abyste to nemuseli brát. Protože celá ta medicína, je to šílený, vám je 30 let a řeknou vám, a teď celý život už budeš brát inzulín.
protože máš tohle, máš to, tak to máš. A vy se ptáte, počkejte, to jako celý život budu brát inzulín. No, jestli chceš žít, tak musíš brát inzulín. Hm? A pak se bavíte s Vláďou Kavkou, on vám řekne, že byl někde 2 měsíce, kdy se ztratil někde v poušti nebo v nějakém pralese. Bez inzulínu samozřejmě. A že se nějak přeladil a že žádný inzulín prostě nepotřeboval. No. Pak se vrátil sem a prázd, zase už to musí brát. Jako. Poněvadž to pole je prostě, že má, má obrovskou sílu. Rozhodně ho nelze podceňovat. Jestli si někdo myslí, že nějakou svoji sugestí otočí jako směr otáčení planety Země, tak bude asi překvapený. Takhle, takhle to nechodí. Tak to jsem k tomu chtěl ještě jenom, jenom dodat, jo, jakože to tady taky je samozřejmě ve hře. Ano? Já vám to řeknu úplně jednoduše. Možná jste postřehla, podobně jako, jako, jako i já a mnoho jiných lidí, že se sem rodí úplně nový typy dětí. Můžeme jim říkat indigový, hodně vyhrocený, potom těm se říká třeba autisti, bralo se to vždycky jako dost vážný, vážná porucha. Už se samozřejmě mění ten úhel pohledu, mění se. A dneska už je úžasný, že můžete vidět spoustu takzvaných autistů, kteří se projevujou, tvořej, píšou knihy, mají filozofické stati. Je nesmírně zajímavý číst jejich ne názory. To je právě to poznání. Oni vám nepředkládají žádný názory. Oni vám rovnou předkládají poznání. Nějaká Iris někde ze severu vřele jí doporučuje. Je famózní četba. Ona říká, momentálně tady vidím 4 vrstvy komunikace, 4 komunikační vrstvy. Ta 4. vlastně z jejího pohledu už je na odchodu. A je to, myslím si, že bohužel hodně z nás do ní patří. Je to způsob komunikační, nebo spíš manipulační, který je postavený na permanentním přizpůsobování se. Permanentním přizpůsobování se. Ona říká, zkuste o tom aspoň chvíli uvažovat jednoduše. Kdy má opravdu smysl se přizpůsobit? Když jde o život. Jediný moment, ve kterém má opravdu smysl se přizpůsobit, jinak je to zbytečný. To říká autista. Jestliže autistů a indigových přibývá, a přibývá jich, tak to znamená, jo, a ona potom říká, přizpůsobovací se rovina, to je přesně to, o čem vy mluvíte, to je vlastně, to je ta mocenská sféra, víceméně přistupuje k tomu světu jakožto k systému. A čím je člověk schopnější, aktivnější, agilnější a z tohohle pohledu kreativnější, tak si vlastně z toho systému bere víc energie, víc jakoby, nejedno, jestli je to v penězích nebo v čem, ale odebírá vlastně maximum, který může, bez ohledu na to, co to dělá s tím systémem. Zatímco tyhle ty lidi, kterým my třeba pro zjednodušení můžeme říkat autisti anebo indigoví bytosti, já jim říkám bytosti se zvýšenou schopností autonomie, protože to je to, co tady bylo atakované několik tisíc let. A evidentně je to odpověď nevědomí, že se rodí tyhle ty děti. To je odpověď prostě. Dřív bychom řekli Boha, dneska řekneme radši nevědomí. Tak tyhle ty děti, nebo ani mě si trapný jim říkat děti, protože jsou to prostě mudrcové, jo, hluboce rozvinutý duše, neuvěřitelně rozvinutý. Tak ona například prostřednictvím tý Iris říká, lidé této nové, jaksi generace, přistupují k tomu světu úplně jinak. Z mýho pohledu nevnímají systém, vnímají organismus. To je obrovský rozdíl. Pro majitele je to systém, vycucnu, co můžu. Pro hospodáře je to organismus. Když vnímáte svoji zahradu jako organismus, když vnímáte svoji rodinu jako organismus, když ten svět vnímáte jako organismus, tak samozřejmě nepůjdete a palicí ho nepraštíte prostě přes hlavu. Jo? Budete zkoumat, co mu prospívá. A tito lidé z mého pohledu můžou v pohodě změnit ten svět během 1 až 2 generací. Protože se nenechají přeladit na tu pakárnu, ve které jsme vyrostli my. A která asi
v nás už, i když můžeme hodně vědomně pracovat, tak stejně v nás nějak zůstává. Jsme vlastně, hloupě řečeno, kontaminovaný z tohoto pohledu. Zatímco přichází další generace, který tu kontaminaci vůbec nenabírají, jakoby tomu nevěnují pozornost, prostě pro ně to není rozhodující, pro ně to není přesvědčivý, oni mají jiný kritéria, jiný priority. A jestliže přicházejí bytosti, jejichž prioritou je zdraví toho organismu, tak si myslím, že tahle ta otázka se stane postupně úplně bezpředmětnou. Neboť se mi zdá, že tady může platit to, co říká Jung, a co jsem já vlastně naznačil v té knižce o tom Indiánovi, že jestliže naše duše jsou momentálně fascinovaný obrazem Indiána, jakože v mnoha případech to tak opravdu je pozorovatelný, tak platí to, co říkal, to, co říká Jung. Čím hlouběji do minulosti ukazují obrazy nevědomí, tím dál, jak si nevědomí predikuje. Jestli to je trochu srozumitelný. Jo? A tudíž, jestliže my se v nevědomí vracíme k tomu primitivovi, jo, k tomu jednoduchému přírodnímu člověku, tak nám tím nevědomí říká, že naše budoucnost spočívá v tomto typu přístupu, který čím víc studujeme vlastně filozofii těch přírodních národů, tak tím víc vidíme, že byli sice homogenní, ale neuvěřitelně liberální, že například náboženství oni prostě neznali. Indián má mši v momentě, kdy se jde vykoupat do řeky. Indián nebude stavět žádný chrám, protože nic krásnějšího než strom neumí si představit. A každý Indián se nescházeli takhle jako na mši, jako pojďte se pomodlit, teďka si klekněte všichni, teďka hlavy takhle. Jo. Ne, každý to má individuálně a v momentě, kdy jako něco objeví, tak to samozřejmě sdělí tím ostatním a tím vzniká společná filozofie. Osobně se domnívám, že toto je naše možná budoucnost. A teď řeknu něco strašného, anebo naše budoucnost není žádná. Je to příšerný to takhle říct, ale někdy, když vidíte člověka, se kterým třeba i psychologicky se pokoušíte pracovat a řeknete mu, hele, jestli na tomhle fakt trváš, jestli tohle je tvůj přístup, jestli tohle je tvůj postoj, jestli tohle je tvoje přesvědčení, pak nedávám žádnou možnost tvýmu uzdravení. A je hrozný to takhle říct, ale myslím si, že bychom si to připustit měli. Aniž by to v nás mělo vyvolávat nějaký děs, může se opravdu stát, protože o tomhle už rozhodlo nevědomí, o tom, co tady teď říkám. Člověk si naivně myslí, že tady něco rozhoduje. Rozhoduje pouze to, jestli se připojí k tomu nevědomému proudu, anebo jestli se k němu nepřipojí. A jestli se k němu nepřipojí, tak prostě naschlenalo. Dopadne stejně jak ten dinosaurus. No možná, že ta budoucnost fakt patří tomu, jestli jste to někde viděli, když to zadali počítači, jako, jak bude vypadat dominantní forma života na této planetě, tak tam byla taková noha, takový slimák s takovým okem. Hrozně se mi to líbilo. Strašně mi to přišlo vtipný. Že mu nedali ani ty ruce, že jo? Aby nemohl tady montovat ty blbosti. Může jenom koukat. Už jenom koukat a prostě žasnout. Jako. Něčím je to dobrá transformace. Ale pořád víte si ještě dovedu představit. A dokonce se mi zdá, že to je docela jako snad i pravděpodobný, že právě fakt se v lidech probouzí něco normálního, něco lidského a něco, co právě někam vede. Ale jak to opravdu bude, to necháme se překvapit. Jak říkala ta jedna paní těsně před smrtí, je to, co je a bude to, co bude. Počkáme si na to. Ale jestli mi dobře rozumíte, myslím to takhle. Já jsem v tomhletom vlastně optimista, protože vidím ty bytosti, které přicházejí a vidím se, jakou obrovskou silou přicházejí. A to, v tom si myslím, že je rozhodnuto. V tomhletom smyslu. Ale samozřejmě to, jakou formou se to stane, to je asi ve hvězdách. Protože máme svobodnou vůli, že jo? Jinak by nedávala smysl. Bytosti přicházejí celosvětově, nebo to v rámci celý země povolat? Asi to tak bude. Asi to tak bude. Já jsem o tom slyšel vyprávět hrozně zajímavě jednu paní, která přesně patří k takovým zvláštním
jako prorokům. Jmenuje se Inelia Benz, já velmi rád bych viděl reklamu. Inelia Benz. Když mi to někdo poslal, tak jsem se na to začal dívat, říkal jsem si, to je prostě šílený, to je nějaká paní. Tam byl nějaký nejdřív chlap, tam mluvil půl hodiny o tom, že si to musíte všichni poslechnout, jako, to už jsem fakt chtěl vypínat. Pak jsem si říkal, ale ten člověk, který mi to poslal, ten snad ví, co posílá, že jo. Pak se ukázalo, že pán byl takový pán v klobouku. Pán v klobouku kladl skvělý otázky. To byla jeho síla. Jo. To on opravdu jako krásně uměl. A on říkal, Inelie, vy jste měla zvláštní příchod na tenhle svět, na tuhle planetu. Jo, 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 to jsem měla. Můžete nám k tomu něco říct? A teď přesně, já jsem klinický psycholog a vždycky na to koukám a říkám si, je to schýzka nebo je to prorok? Jo? Ta hranice je tenká, velmi tenká. A ona říká, no, já jsem ještě půl hodiny předtím, než jsem se narodila, byla v samotném těžišti vesmíru. Aha, říkám si, takže schýzka, dobře. A jak to vaše zrození probíhalo? A ona říkala, no, ta duše, která si postavila to tělo, který se mělo za půl hodiny narodit, byla dotázána, jestli by nebyla ochotná mi to tělo uvolnit. Duše souhlasila, tak jsem do toho těla vstoupila a takhle jsem se narodila. Aha, aha, takže a myslíte, že tohle je jako speciální? Jo, to je velmi speciální, protože lidi se tady většinou adaptují na tu planetu právě dost dlouho, několik životů, aby zjistili, co to je gravitace a takové věci. A ona říkala, já jsem zpočátku měla čistě duchovní vidění, které mají všechny duše, což je 360 stupňů. Ale víte, furt jsem před sebou měla takovou černou skvrnu a tak jsem furt zakopávala. Upadla jsem na schodech, narazila jsem do zdi. A maminka mi říkala, Inelie, musíš se dívat očima. A já říkám, ty dvě malé škvírky, že by k něčemu byly. A tak jsem si říkal, tak sakra, už jsem byl na váškách. A on jí potom říkal, ten pán, Inelie, vy jste říkala, že tady máte velmi speciální misi tady na planetě Země. V čem ta mise spočívá? Inelie řekla, udržuji vibraci na nejvyšší možné úrovni. Zase, jo, prostě. Co si o tom člověk má myslet? Je to pravda a může to být úplný blábol, že jo? Záleží na to, kdo s tím jak pracuje. A ona potom vlastně řekla, pak tam popisovala, jak s tou energií pracuje. Vlastně se mi to víc a víc to pro mě začalo být srozumitelný. A na konci on se jí ptá, takových, jako jste vy, se sem rodí víc? A ona řekla, mraky. A on říká, a proč? Víte, protože planeta Země do jádra skutečnosti poslala SOS. A proč by posílala planeta Země SOS? No, víte, ve vesmíru se hraje taková hra. Je to hra o vyšší uvědomění. Bytost vstupuje do těla, tím vstupuje do rozdílu mezi světlem a stínem a učí se to rozpoznávat. Učí se nepropadnout stínu, posilovat světlo. Tím pádem posiluje svýho ducha. Jsem si říkal, tak to není. To není schýzka, to už je teďka jasný. A ženská přesně ví, co říká. A pak řekla, jenže problém je ten, že na planetě Zemi ta hra se dostala do fáze, ve které už se vlastně nehraje, co o korektnosti nemůže být ani slovo. Ta hra má svoje pravidla. Ta hra má, říkalo se tomu vlastně třeba v těch primitivních systémech se tomu říkal systém tabu, nebo systém mytologický, jo, filozofický. Bylo to opřený právě o nějaký to poznání. A ona říkala, tady už vlastně je to tak, že na tom hřišti už se odehrávají pouze fauly, který vůbec nikdo nepíská. Proto planeta SOS vyslala jaksi do centra skutečnosti a ta skutečnost na to zareagovala. Proto jsem vlastně šoupety ty bytosti. A teď si můžete říct, je to pološílený. Kde je ten rozdíl mezi schizofrenikem a prorokem? A já tvrdím, že ten je v tom, že na první pohled ten rozdíl vůbec nepoznáte, pokud sami nejste schizofrenika nebo prorok. Pak už vlastně to poznáte rychleji. Ale ten rozdíl je v tom, že ten schizofrenik sám sebou nevládne. Jím vládne nějaká síla. On vlastně nemá svoji osobnost. On je ve vleku nevědomí.
On nemá autonomii, on ztratil svobodnou vůli. Zatímco prorok, a tato ženská pro mě měla všechny znaky proroka, je plně autonomní, úplně normální. Ona říkala, víte, já se nesmím rozčilovat. Co, jste slabá na srdce? No to ne. Ale vždycky, když mám nějaký afekt, tak to někdo odnese. Teďka naposledy můj přítel. Víte, já jsem si pustila, nebo takhle, přišla jsem do pokoje a koukám, běží tam televize. Byla tam nějaká novela, telenovela. Já vím, že jsou blbý, ale víte, já hned sleduju ten příběh. Okamžitě mě zajímá ten příběh. Aha, takhle je ta paní. A tady ten pán, a tamhle ten, co chce, co asi chce. A jsem, okamžitě jsem vevnitř, jako okamžitě jsem v tom. Přišel přítel a říká, proč se koukáš na takový kraviny? Teď je tam rugby, já si to přehodím. Jenže já jsem byla, víte, vevnitř, já už jsem byla v tom. A říkám mu, nešahaj na ten ovládač. Monprej. Vzal ten ovládač, zahodil ho a byl spálený. Jo, jako a takový věci byly, prostě bylo zřejmé, že ta paní opravdu nějakou energii tady naprosto jasně disponuje. A moc se mi to líbilo, když řekla, víte, já se nemůžu rozčilovat. A není to tím, že bych byla slabá na srdce. Musím si na to dávat pozor. Takže asi z tohohle úhlu pohledu bych byl přesvědčen o tom, že nejenom, že se to děje na této planetě Země. Děje se to samozřejmě zřejmě v celém vesmíru. Ale my máme možnost to zažívat tady. Jo, v té jedinečné situaci, ve které tady teď jsme. Kdybychom byli na nějaké jiné planetě, tak je dost pravděpodobný, že to třeba ani takhle nezaznamenáme. Že by třeba jenom někdo řekl, hele, ta voda dneska chutná nějak líp. Třeba. Ale tady jako jsme v takové hustší vibraci, probíhá to tady intenzivněji, často velmi nekorektním způsobem. Možná, že to, jak to řekla ona, už jsou tady jenom fauly, které nikdo nepíská, je řečeno velmi hezky, kulantně. A i laskavě, že jo? Pokud bychom to porovnali dneska, až přijdete domů, pusťte si zprávy a můžete to rovnou kalibrovat. Speciálně po vaší, když se nějakou pustím, tak se připadá jak ty sluníčkáři, jo? Všechno je krásný, všechno se zařídí nocema a pak se střetnete s tou realitou a už opravdu musíte fungovat tady a i když máte nějaký smýšlení, tak samozřejmě jsou zákony, něco se prostě překročí nejde, tak spíš, že nejde ten střet. To je nutný určitý chvíli. Já bych řekl, že ten přístup, jasně, já rozumím tomu, co myslíte sluníčkářem a já nic proti ním nemám. Ale nějak sám sebe mezi ně úplně nezařazuju. Když si mám vybrat u stolu, tak radši si pivo dám s underground dělákem, než se sluníčkářem. Ale to spíš proto, že ten sluníčkář pro mě je ta úvodní fáze. Ta úvodní fáze, kdy ten člověk je v té inflaci, je tím pohlcený, žije vlastně jenom tím a ničím jiným jakoby neumí ani žít, protože ho nezajímá taková ta praktičtější stránka věci. A myslí si, že bychom všichni měli vody do lesa, živit se kořínkama. Já už tuhle tu fázi mám za sebou, takže proto mě to jako tolik nevzrušuje. Ale spíš mi přijde vždycky podstatný, aby člověk byl schopný jaksi zralýho, něčím dospělýho přístupu. Ale dospělý přístup neznamená, víte, jak děti, když děti jako mají naznačit, že někdo je tam dospělej, tak oni se jako zamračí. Dospělej. To je těžké. To je to, co z nás vnímají. Děti z tohohle pohledu jsou taky sluníčkáři. Já myslím, že ne. Jsou prostě v pohodě. Protože možná ještě nejsou zasažený realitou. A teď jde o to, aby ten dospělý člověk, který je zasažený realitou a ví moc dobře, co to je prostě exekutor za dveřma, tak aby vlastně přitom taky právě ale udržel tu vibraci. To, co řekla ta ženská. Udržujte vibraci. Jo. Já jsem, a samozřejmě nejde o to, že je tady nějaká laťka, jak je to na olympiádě, teďka skočí 2,40 houbelec. Pro někoho 1,20 je prostě perfektní laťka. Jestli je to jeho nejvyšší možnost, ať jí drží. A každý to cítí sám, jako která ta vibrace, jaksi je jeho nejvyšší možná. Já jsem měl nedávno zážitek a fakt jako pro mě byl jako hodně silný. Předcházel mu jako i sen, ve kterém jsem se jakoby setkal s takovou právě dětskou částí, s takovým nějakým uraženým chlapečkem. A řekl jsem mu prostě drž hubu. Furt tam do toho mlel. Jsem mu, hele, ty drž hubu prostě. Jo. A pak jsem o tom furt přemýšlel, říkal jsem si, no jo, to je vlastně něco ve mně, že jo. Jo, je to jasně něco ve mně, něco, co ve mně vyvolává nějaký reakce.
proč to, i to je komunikace s tím komplexem. Tak drž hubu teďka prostě a chvilku sleduj, co se děje, jo? Pak se třeba připoj, až budeš umět to trochu líp. A s tímhletím vyladěním jsem byl nakupovat v Hornbachu a stojím takhle, byly tam dvě kasy, já jsem, tady byly dva lidi, já jsem byl tady třetí a najednou tady ten jeden šel rychle pryč, tak jsem tam přejel a říkám si, tady to půjde dřív. A zrovna v tu chvíli tam zezadu přijížděl pán s takovýma prknama, takhle mě najel do těch nohou a řekl, to snad není možný, tady přejíždíte, si tady každý dělá, co chce. A já jsem se na něj koukal prostě. Přesně se uviděl toho chlapička, víte? Úplně jsem ho tam viděl. A říkám, vám se to nelíbí, že jo? Vy byste chtěl, abych vás pustil před sebe, ale vy jste přijel za mnou, vy jste přijel po mně, jako kdybyste tam už byl, tak já tam nejedu. Ale vy jste mě zezadu najel prostě do mých nohou, takže to znamená, že jste byl za mnou. To je taková normální logika. No, tohleto, a tam fakt jel prostě nějaký nesoukolovrátek. A já jsem, víte, co bylo zajímavé? Na to už prostě neměl žádnou odpověď. Já jsem jenom se k němu otečil. Fakt jsem se k němu velmi laskavě prostě jako naklonil a říkám mu, to je zajímavý, vy jste fakt malý dítě. Jako úplně malý. Úplně malinký dítě. A on, protože on celou dobu vlastně jediný, co chtěl, bylo vyvolat tu agresi. Dostat tu vibraci níž. To bylo to, co chtěl. Ale to se mu prostě nepodařilo. A proto nemohl. Rozumíte? On tam nemohl. A to je pro mě realita. Tohle je pro mě realita. Jestliže udržím svou vibraci na té úrovni, na které jsem schopný jí držet, a to člověk pozná vždycky, protože pak se vám stane, že vlastně nejste tak bdělí a opravdu někdo vám tu vibraci strhne. A jestliže už v té vibraci nějakou dobu jste, tak to moc dobře cítíte a moc dobře víte, že jste se sami na sobě dopustili vlastně násilí. A můžete z toho obvinovat druhého člověka, ale to není, to je blbost. Jelikož já tomu říkám ministerstvo pro transformaci, jestliže dospějete do nějaké fáze, ve které se zase o kousek transformujete, jakoby praskne další obruč, jo? Praskne další kus vězení, tak ministerstvo pro transformaci okamžitě svolá schůzi a řekne, teď je tajlec prostě v tom, on je, bude úplně jako čerstvě. To on ještě nemá obhráblý. Musíme mu tam poslat co nejvíc kreténů. Aby si to vyzkoušel. No, a to si myslím, že je realita. Rozumíte? Žádný sluníčkářství prostě. To je prostě tvrdá realita. Ano? No vidíte, a už se nepamatuju tu první otázku. Jo, prevenci, jo, rozumím. Já jsem to tady už říkal na začátku, myslím si, že jediná prevence je prohloubení poznání. To je jediná skutečně účinná prevence, ale poznání neznamená, že sedím nad knihama a prostě jako bifluju se alchemistický vzorečky. To určitě ne. To samozřejmě, to platí k tomu, co jsem řekl. Jako člověk neudělá nic, k čemu není donucen. Jo?
Jo? Samozřejmě ono tam potom už na té spirále, když se pohybujete trochu dál, tak už ta motivace je jiná. Mně to taky trvalo půl dne, protože on ještě tenhle ten jako chlapeček se mi tam objevil v podobě jednoho mýho konkrétního známého. A já jsem si taky říkal, jestli jako se to týká toho známého, ale pak jsem si říkal, ne. To musí být prostě moje vnitřní věc. Ale věřím tomu, že kdyby se mi to stalo před 10 lety nebo před 20, tak bych si řekl, že ten člověk, jako, na to si budu muset dávat pozor. Víte, jako v tom se samozřejmě člověk posouvá, i co se týče toho poznání. A funguje to tak, že to prohloubené poznání potom samo je tím motivačním faktorem. A tomu bych řekl ta zralost, jo? Tomu bych řekl, že je ta dospělost. Že člověk už to nedělá, protože musí, ale opravdu jak si ví, že je to pro něj užitečný a naplňující. Takže takhle to je. A teďka ta druhá. Jo. Rozumím. Rozumím. Bude to do pořádku nebo nebude to do pořádku? Já vím, že samozřejmě asi řeknete. Já si hlavně myslím, že nejlepší odpověď jste dal teďka vy. Jo? Celkem nevím, co bych k tomu mohl říct lepšího. Já totiž si myslím, že to ani není tohleto moje věc a snažil jsem se tady jako na závěr ty své přednášky říct, že jsem v tomhletom velmi opatrný, protože nejsem v kůži toho člověka. I když mi vypráví ty věci, tak stejně si je jenom, jo, můžu se na něj i nacítit, můžu prostě mít svoji zkušenost, ale je to moje zkušenost, ne jeho. Takže rozhodně bych nikdy v tomhletom směru nikomu neříkal, tohle udělejte nebo tohle nedělejte, ale jsou lidi, kteří sami dozrajou k tomu, že se tím právě cítí omezovaný. Podle mojí zkušenosti, to je první symptom, nebo spíš první signál, toho, že ta duše se ozývá a říká, hele, fajn, dobrý, ale já prostě chci zase tu realitu, i když třeba bude hrozná, i když to bude to, co jsem zažíval předtím nebo zažívala, ale tady ten polystyrén už nechci. A jestliže tento signál ta duše vyšle, pak já teda toho člověka podporuju v tom směru, jo, jako samozřejmě většinou to musíme diskutovat s jeho psychiatrem. A jsou dokonce, proto vím, že jsou i osvícený psychiatři. Jsem si vždycky myslel, že osvícený psychiatr je jako svítání na západě. Ale už vím ze zkušenosti, že klienti přicházejí a říkají, ano, i můj psychiatr říká, pojďme, budeme to snižovat, je blbost, abyste v tom byl nebo byla celý život. A jako nejtvrdší, nebo co si myslím, jakoby nejtěžší je to, že ten člověk to prostě ví. Ta mysl, rozumíte? Jako bojovat s tou myslí je vlastně možná mnohem těžší, než bojovat s tou chemií, protože prostě mysl říká, no, tak teď já jdu na dovolenou, kolik si toho mám sebou vzít, abych tam se nedostal, že jo, znáte to. Prostě je to strašně těžký tady to. A nejlepší jsou momenty, kdy člověk zjistí, že to nebere prostě. Že na to jako zapomněl, fakt na to zapomněl, jo. Pak najednou někde si říká, ty vole, půl roku jsem to už
co teď s tím? To je taková jako spontánní léčba, skvělá, jo? Podle mě úplně nejlepší. Ale jako většinou pak s těma lidma jdeme tak, že prostě snižujeme ty dávky. Já se pokouším je doprovázet na nějaký cestě prohloubení toho poznání, který jim dává už určitý typ jistoty, jo, určitý typ stability. A pak je tam vždycky takový ten poslední moment, jestli se ten člověk fakt pustí. Ale to už je čistě na něm. To už jako za něj nemůže dělat vůbec nikdo. Já mu určitě neřeknu, hele, teď se pusť. To musí udělat sám. Protože to vím, jo, co ta mysl je schopná vlastně jaksi za děsivou režii katastrofickou spustit. Jenom říkám kvůli pomyslu svým způsobem, ale jako nepodceňuju pomysl. Ano. Já se teda zeptám ohledně, můžu teda k těm depresím přicházet ten syndrom vyhoření? A to vlastně jakoby, nebo to návaznost na to nějak? Ano, souvisí to spolu. V podstatě by se dalo říct, že to vyhoření je takový ten první nástupní moment, i když jako v duševních věcech to není jako dopravní provoz. Jo, jako po každý najdete jiný situace, jiný kombinace. Ale většinou je to tak, že to vyhoření je vlastně první známka toho, že chybí ta duševní energie, že ten kapitál se někam ztrácí. A pokud člověk včas zareaguje, tak to nemusí dojít k té depresi. Jo, nemusí to dojít takhle hluboko. To je strašně těžký. Vlastně ten člověk se musí sám přiznat osobně zkušenost, pokud se nepomůžu sama, nikdo mě nepomůže. Že jsem opravdu viděla, že ty lidi okolo neví, co se děje a neví ani, jak se chovat. Já vám na to zkusím odpovědět, co teda jako nejjednodušší cestou. Já když se setkávám s člověkem, který má depresi, tak si říkám, díky Bohu, že se ten člověk konečně odhodlal mít depresi. Mohl taky to lakovat na růžovo ještě klidně velmi dlouho. Takže první, z čeho mám vlastně, hloupě řečeno, radost, je, že konečně jsme v pravdivé situaci. Jo? Konečně jsme v situaci, která je skutečná, odpovídá realitě. Pak je velmi podstatný nenechat tu depresi na sebe přenést a brát ji opravdu jako pomoc. Já tvrdím, že víte, proč neměli lidi ve středověku depresi? Protože ještě neměli pocit, že tady něco mají ve svých rukou. Rozhodoval Bůh. Když Keltové měli soudní spor, třeba ulítli včely, přelítli prostě na strom jiného Kelta, tak dva Keltové měli spor. První říkal, to jsou moje včely, druhý říkal, to je můj strom. Sedli tvoje včely na můj strom, tak jsou to moje včely. Oni měli skvělý řešení, vzali havrana. Každý z těch lidí nechal tady prostě plástev medu na jedné, na druhé straně. Havran chvilku chodil, pak si zobnul z té jedné plástve a tomu patřili ty včely. Naschledanou. Nemuseli mít žádný deprese. Bůh rozhod. Víte? A ona ta deprese vlastně velmi často je ta nejhlubší část duše, která ukazuje na svoji mohoucnost. On si tak člověk poletuje někde, jako na nějaký takový loučce a myslí si, jak to všechno tady prostě má v pohodě. A konec konců ten mýtus o té Persefone je přesně takový, že ta Persefone na louce chodí a na něj se odevře prostě ta země a ten Hades jí stáhne dolů. A ještě se ukáže, že se na tom domluvil Zeus. Prostě s tím Hádem, jo. Takže prostě to je taková jako nepříjemná vlastně věc. Zvlášť pro tu matku, pro tu Deméteru, že jo, která jí furt všude hledá. A tohle jsou vlastně ty lidi, kteří žili v těchto těch mýtech, tak to pro ně byla součást života. Patřilo to vlastně k tomu. Všimněte si, že dneska, co je období inhibice? To je zima. Proč většina revolucí je v zimě? Protože člověk by měl v zimě sedět na zadku a tak se jako ponořit. Umřít vlastně s tou přírodou.
Jo, prožít tu smrt. Duše, když si to představíte jednoduše, tak to, co pro vaše tělo je lázeň, nějaká sprcha, koupel, pro duši je zážitek smrti. Proto vědomý člověk vlastně usíná, jako by umíral a probouzí se, jako by se rodil. A proto vlastně potřebuje čas od času opravdu jako důkladný rituál projítí tady tím, protože duše to chce, duše to potřebuje, je to pro ní totéž, jako ta lázeň. A jestliže moje vědomí a moje ego a moje mysl řekne ne, smrt je nepřítel a smrt je zlá, tak prostě ta duše si to vezme. Vezme si to prostě v podobě té deprese. A když ten člověk, já jsem mnohokrát pozoroval, že ta deprese někdy je tak hustá a tak tvrdá, že toho člověka opravdu přeladí a on prostě začne naslouchat té duši. Do té doby tam tlačil prostě to svoje. A najednou uslyší tu duši. A ona mu začne klást stejné otázky, jaký si ten člověk kladl, když byl dítě. Když byl malým dítětem. Stejné otázky ta duše klade. A naslouchá zase ta duše tomu člověku. A takhle vlastně se překonává deprese. Jo, ona, já ji můžu zatlačit, můžu ji někam přesvítit, jo, nějakým světlem, nějakým přesvědčením, ale toto je pro mě zužitkovaná deprese. Představuji si to jako takový potápěč, co se potopí někam hluboko, najde tam nějakou tu amforu, nějakou stopu civilizace, vytáhne ji nahoru a potom prostě o ní rozjímá a zkoumá. Když Hamlet drží v ruce lebku, tak to taky můžeme brát jako projev deprese. Ale zároveň tudy, dřív se tomu totiž říkalo melancholie. To v podstatě znamenalo hlubokomyslnost. Jo? To ještě se nebralo jako, že fakt je tady pozor na toho člověka. On je takový hlubokomyslný. Víte? A v momentě, kdy ten člověk vlastně, já se omlouvám, že teďka použiju takovýhle termín, ale kdy vlastně v sobě znovu probudí bázeň boží, což byl hygienický přístup středověkého člověka, tak je přesně v momentě, kdy se to otáčí a začíná se skutečně léčit. A začíná to pro něj být vlastně zdroj jeho poznání. Protože konečně pocítil, že nejenom, že tady není sám, ale je velmi nepatrný oproti vesmíru. Takže zhruba takhle si myslím, že ta terapie probíhá často bez terapeuta. Největším lékařem je sama deprese. Že ta nesleví. A je dobře informovaná. Lépe než terapeut. Ale to všechno může snít, protože já jenom jako zase třeba ty nádobře udržu vibrace, myslím si, že to je v pohodě. A najednou mi změní ten čas, že? A on mi vždycky říká, lidi se potřebují vtejet. Tak nám nechali ten čas, k nám nesleli ten čas. A je pravda, že to si myslím, že taky spouště těch depresí prostě podbrali lidi, protože teda o tu hodinu, to jako, to můžu být na lidi chceveně, ale prostě jak mám starou hodinu dřív, tak to je čistě vytáhne. Já říkám, já jsem zjistil, že nejvíc energie ztrácím odporem. Prostě nejvíc energie mě vždycky bere odpor. A tak se vzdávám odporu všude, kde jsem toho schopnej. Jsou věci, kde zase narazím prostě, jo. Ale jinak mně funguje to, že se vzdávám těch odporů. Prostě jasně udělali to, no tak jako, jak říkám, když to tady beru jako koncentrační tábor, tak tím dávám jasně najevo, že jsem přesvědčený o tom, že tady jsou nějaký, prostě já jim říkám, majitelé a oni opravdu usilují o to, aby zlikvidovali můj život. V životě mě neviděli, vás taky ne. A stejně vám kurvej život prostě, jo. Dělají to systematicky, jo. A když ještě vy se na to začnete na ně kvůli tomu zlobit, tak se jim to navíc ještě daří, už jste na jejich straně. A já, když jsem si tohleto promeditoval, tak jsem dospěl prostě k tomu, že ten člověk, který tu moc, kterou vygeneroval během tisící let a prostě během toho, jak si pečlivě volej ty partnery a jak se to spojuje, jak je to prostě, to není žádný nějaký, je, se potkal takovou ženskou, ta je skvělá. Ne, ne, ne. To je vysoce prostě rafinovaná alchymie, jo, tady tohle propojování těch rodů. A jestliže oni to, co získali touto cestou, využívají k tomu, aby likvidovali život obyčejného člověka, tak jsou to lidi, kteří nevědí, co dělají. Kdyby věděli, co dělají, tak to, co mají k dispozici, použijou ve prospěch celku. To by znamenalo, že vědí, co dělají. Ale to, co se děje teď, svědčí o tom, že oni nevědí, co dělají,
a já mám jednoduchý postoj, jestliže vyhodnotím u někoho, že neví, co dělá, tak mě to nezajímá. Není to moje věc. To se mě vůbec netýká. Tak já říkat o půl pátý, nebo o půl šestý, když to mám posunutí, tak co vám říkat? Jako? No to já vám neřeknu, jako, ale pokud to máte, pokud to máte takhle, tak si myslím, že prostě, že oni jako, že jejich strategie je dobrá. To nejsou hloupí lidi. Nemyslete si. Mají, tam je Fishtron jako velmi vysoce postavený. Pokud se snaží nacházet odpovědi ve snech, to občas se mi stane, že opravdu nevím. Byla tam nějaká cílená otázka. Má smysl žádat výklad od někoho jiného, o kterém si třeba myslím, že to dělá dobře, dlouho. Můžeme podat jakoby ten správný výklad pro mě, který jsem měla najít já? Myslím, že ne. Myslím, že nemůže, ale může vás třeba upozornit na obecný význam určitých symbolů. Může být někdy dobrý, už jenom to, že někomu jinému ten sen vyprávíte a když se dostanete vlastně zpátky jakoby do prostoru toho snu, když ten, kdo ten sen by mohl vykládat, takzvaně v uvozovkách vykládat, jenom v klidu to s váma vyslechne a položí vám ty správné otázky, vlastně vás přiměje k tomu, abyste se znovu dostala do toho prostoru a do té logiky toho snu, protože ona je jiná. Ta logika je prostě jiná. A když ten člověk má tu mysl otevřenou této logice, tak potom vám i líp, vy to líp sama uvidíte. Jo? Když se bavím s někým o snu a on mi tam povídá po třetí, že ho pronásleduje grizzly, a já mu říkám, člověče, ten grizzly, já to furt nechápu. Jako, kde se tam vzal ten grizzly? Jako? A když mi to říká, poštudí, tak říká, místo grizzly řekne fotr. Já říkám, hele, čím jsi z toho? Jako? Ty jsi neřekl grizzly, ty jsi řekl fotr. Jako? Že by měli něco společného. No, fotrovi jsem taky nikdy nerozuměl. Rozumíte? A jakoby, ale už si to ten člověk hledá sám, jo? Už si to on vlastně hledá sám, ale jenom ten kdo k tomu může něco říct, tak nech to poví, ale v zásadě si to seskládá ten člověk sám, protože základní stanovisko je to váš sen, posílá vám ho vaše duše a jenom vy mu můžete jaksi beze zbytku porozumět. Ale ne, že by to nešlo, nevím, jestli bez zbytku, no, to jsem možná přehnal, ale prostě v těch hlavních bodech určitě ano. A možná, že časem potom to dojdete dál. Poněvadž jako, víte co, když se pak dostanete, jak říká, krásně to říká Einstein, problémy nemůžeme řešit na úrovni, na který jsme je vytvořili. Pouze na té vyšší úrovni. Ale když jste pak na té vyšší úrovni, tak pak to opravdu chápete bez zbytku. Protože už jste to fakt překonala. Jo? Už tam nemáte tu slepou skvrnu toho. Takže takhle si myslím, že to může fungovat. Tak jo, přátelé, myslím, že pomaličku se nachylujeme. Má ještě někdo k tomu něco? V poslední době ano? Mohla bych já trošku uhnout tématu? Zkuste to. Zajímalo by mě, nebo spíš se malinko dál, zajímalo by mě, vy asi nemáte zkušenosti potom s těma dalšíma úrovněma jako nemocí psychických, nebo možná máte. Myslíte si, že ty lidé, kteří jsou tak nemocní, že jsou někde zavření a berou teda nějaké léky a provedli třeba něco hodně hroznýho, jestli mají šanci na uzdravení, protože někdy mi to připadá, že jsme jakoby tak hodně sociální společnost, vysoce jako nastavená, že si furt myslíme, že ano, ale teď po tom, co jste vlastně říkal celou dobu a co jsem pochopila i z těch otázek, tak vlastně vždycky to stojí na vás nebo ve vás, to uzdravení. A mě by jenom zajímalo, jestli si myslíte, že opravdu při nějaký takový vážný psychický nemoci by se i stalo jako něco hodně škaredýho, kdy ten člověk teda nějak zafungoval v té realitě vůči okolí špatně, jestli je možnost nějaký nápravy ve formě těch léků, anebo jako duševní, anebo třeba vůbec žádný. To je, myslím, hodně podstatná otázka a směřuje vlastně k tomu, co nakonec tvoří přece jen tu společnost, protože já jsem tady samozřejmě kladl důraz na tu autonomii
na tu vlastní zodpovědnost. Ale to, tím jsem chtěl říct, že opravdu člověk nemůže za nikoho v tomto smyslu nést zodpovědnost. Myslím si, že momentálně je to velmi důležitý si uvědomit a čím víc lidí si toto uvědomí, tím míň to bude podstatný. A určitě se otevřou další, možná mnohem zajímavější úrovně vědomí, teprve v tom momentě. Ale pro mě vlastně nejtěžší onemocnění je schizofrenie. A je pro mě jako něčím podobným, kdybych to měl říct vlastně na té úrovni duchovní. Když si horník sebou bral do dolu kanárka, tak si ho tam bral, protože věděl, že ten kanárek je daleko citlivější vůči určitýmu třeba jedu, než je ten horník. A proto, když ten kanárek svěsil hlavu, tak on věděl, že se musí sebrat a rychle odejít pryč. Někdy přežil i ten kanárek, když se to udělalo včas. A pro mě ty kanárkové jsou třeba zrovna ty schizofrenici. Ještě Jung mluvil o tom, že zpětně si uvědomoval, že když byl jako malý dítě, takže zpětně uviděl, že někteří sousedi byli schizofrenici. Ale jeho rodiče a jeho okolí o těchto lidech řeklo, to je takový zvláštní strýček. Ten strýček je trochu zvláštní, protože to okolí, to prostředí, ve kterém žijeme, ještě mělo, že to hrozně takhle říct, ale tady vlastně ubejvá té lidskosti, v tom veřejném prostoru, myslím tím. A jestliže ubejvá té lidskosti, tak je to podobný jako u toho kanárka. On vlastně na to takhle reaguje. Tyhle ty citlivější jednotlivci prostě jsou daleko zranitelnější, mnohem vnímavější. Když byste slyšela nějaký příběhy, které vyprávějí schizofrenici, tak mají ku podivu poměrně, ne že mají stejný moto, ale některé situace jsou tam stejné. Vnímá reklamu, ale vnímá ji jako to malé dítě. Když si zkusíte představit, jak vnímá reklamu malý dítě, tak já se to představu asi takhle. Malý dítě uvidí reklamu na novou pastu na zuby, která konečně vyčistí zuby. A první, co dítě pocítí, je hluboký soucit se svýma rodičema, který nikdy neměli vyčištěný zuby. Takhle vnímá schizofrenik reklamu. Vůbec nemá žádný odstup. Vůbec mu to nepřipadá. Já jsem slyšel příběh od jedné paní, která mi vyprávěla, že odletěla na Kanáry, protože viděla billboard, ve kterém její milej si tam s ní domluval schůzku na těch Kanárech. Jo, jako pro normální běžný rozum je to naprosto nepochopitelný. Ale v té zvláštní logice, kterou nevědomí vlastně má, a tyhle ty lidi v podstatě ztrácejí lidský vědomí a místo něj se tam objevuje to nevědomí, tak jsou samozřejmě nesmírně zranitelní. A čím je svět méně lidský, to znamená méně chápající, méně tolerující, méně laskavý, tak tito lidé jsou tím víc a víc vlastně zaháněný do kouta a do úzkých. A proto samozřejmě, že když jim dáváme tyhle ty léky, tak my jim je nedáváme proto, abychom odstranili tento problém. Že to bychom se museli začít chovat ličtěji, abychom jim pomohli opravdu. Ale vzhledem k tomu, že k tomu nějakou zvláštní ochotu nemáme, tak jim dáme lék, který způsobí, že ty lidi tak neblbnou. A ty lidi pak říkají, víte, předtím jsem mluvil s Bohem a teď už mluvím jenom se svým doktorem. Je to trochu slabý. Slabý, jako. Tam to byl parťák, jako. Víte? A to je, proto já, jako, mám zkušenosti i s tím, že se dá léčit i schizofrenie, ale musí tam být splněny některé podmínky. Rozhodně se nedá léčit v psychiatrickém ústavu. Nebo je to jako velký zázrak, když se něco takového stane. A spíš se to zdane navzdory tomu psychiatrickému ústavu, protože ten je od toho, aby konzervoval ten stav. Jako jiný smysl tam vlastně skoro není. Jo. Je to hrozný takhle říct, ale bohužel to často opravdu takhle působí. Ale on je skvělej ten psychiatrický ústav pro ty, který úplně duchovně nezabije a kterým dá tu sílu, aby s tím začali fakt bojovat. A to jsou ty, kteří přijdou a řeknou, hele, já už fakt jako s tím bojovat opravdu chci. A potom je fáze té terapie,
ta psychologická terapie spočívá v tom, že nejdřív musíte vlastně ten pacient musí mít důvěru, musí vědět, že vy víte, o čem on mluví, že vy víte, v jakém světě on se nachází, protože většinou on vás jenom pozoruje a říká si, to je zase další prostě rozumář, jo? Ale, nebo další posuzovač. Ale jinak, jakmile ucítí, že vy jako mu rozumíte, tak pocítí jakoby takovou tu hlubší důvěru a pak se dá, já tomu říkám, rekonstruovat osobnost. Protože ta je vlastně rozpadlá, ale ta je tím nástrojem, který tomu člověku může pomoct. Že to je to, co vlastně jediný funguje. A když se to podaří, zažil jsem to asi 3x nebo 4x ve své praxi a pár mám rozdělaných takovýchhle jakoby dlouhodobých případů, tak jako vlastně to za tu práci i stojí. Jo, ale je to teda dřina šílená, protože před váma je jako kdyby starozákonní nějaká entita, který vůbec nerozumíte a vůbec to nechápete. A ona samozřejmě je v té stejné situaci. Můžu ještě? Mě by zajímalo, jaký máte názor na to, jestli může být každý člověk vlastně potenciální schizofrenik, to za prvé. A za druhé, jaký máte názor na to, jestli schizofrenii v určitým stádiu lze léčit i bez medikace, úspěšně tedy tak. Myslím, že jo, myslím, že je to tak, že nevím, jestli každý člověk má v sobě jaksi tento potenciál, nepochybně ano, ale jsou lidi, kteří jsou k tomu disponovanější. Celkově bych řekl, že introvertní habitus je disponovanější k tomu, aby se rozvinula schizofrenie. Čím je ten člověk víc introvertní, čím víc se noří vlastně do těch hlubin, tím je pravděpodobnější, že bude kontaminovaný tím světem nevědomí. Myslím, že extroverti mají vždycky ten únik do toho vnějšího světa a tím jsou v podstatě vůči tomuhle tomu účinným způsobem chráněni. A domnívám se, že existují vlastně dva momenty, které jsou terapeuticky smysluplné. První je ten, že se to zastaví včas. To znamená, že ještě než se ta osobnost rozpadne, tak je tam něco nebo někdo, kdo tam jaksi, s kým je možný komunikovat. Jo? Na té rovině, na který ten člověk to potřebuje. A ještě předtím, než se rozpadla osobnost, tak se vlastně jakoby znovu posílí. A potom je ten druhý moment, ten je v něčem ještě vzácnější, ale možná, že úžasnější, když se ta osobnost opravdu úplně rozpadne a vy můžete prostě být u toho, když se znovu rekonstruuje. No, to jsem já osobně jako nezažil vlastně, to bych musel mluvit o svým případu, ale myslím si, že tam to bylo jako tomuhle tomu velmi blízko, ale já jsem nikdy nechtěl žádnou asistenci. Já jsem si říkal prostě, co jsi si navařil, to si taky sněz. No, takže tím jsem tím takhle jako prošel, ale myslím si, že je dobrý, že tyhle ty možnosti prostě opravdu existují a znám pár lidí, kteří jsou schopní velmi efektivně toto vlastně jakoby psychologicky, no, nikoli psychiatricky, ale psychologicky opravdu léčit. Díky Bohu. Dokonce paní Seřišťová, že jo, to byla strašně zajímavá terapeutka, ona o tom napsala několik knih a je to i pro toho terapeuta potom fascinující, protože kreativita těchto lidí je nesrovnatelná s tím, co normálně běžně jako potkávat. Díky. Ano? No, to je skvělá otázka a já bych ji nechal bez odpovědi. Protože to je daleko lepší otázka, než by jakákoliv odpověď mohla, ta odpověď už by to jenom kazila. Položme si tuto otázku všichni. Je opravdu inspirativní. Tak, protože ta opravdu jde ke kořeni té věci. A nerad bych na to nabízel nějaký know-how. Tak jo, přátelé, já moc děkuju, že jste se takhle zúčastnili a že jste umožnili takovýhle setkání a přeju všem takovou tu cestu k tomu samostatnému specialistovi. Mějte se krásně.
To je zbytečný. Už je to jak v divadle. Já mám jenom jednu technickou. Lidi se někdy ptají, jestli Pierre by jim něco nepodepsal, tak bych vám chtěl říct dobrou zprávu. Pierre a Karel Gott to mají podobně. Podepisujou, dokud lidi chodí. Takže klidně můžete. Thank you.